Mé jméno je Krištof Kruliš, já jsem předseda správní rady Spotřebitelského fóra, což je jedna ze spoluorganizujících organizací nebo osobností, které se podílejí na přípravě dnešního setkání, které se jmenuje Máme se pět bát 5G sítí. Spotřebitelské fórum, které tady zastupuji, toto setkání organizuje spolu s pány poslanci panem Nacherem, panem Jiránkem a panem Králičkem, které tady vítám, a samozřejmě i oni budou se podílet na organizaci, spolumoderování a představě jejich pozic k této věci. Já se ujmu té role moderátora dneska a provedu vás dnešním dnem. Jinak vám popřeji, aby vám dnešní seminář přinesl relevantní podložené informace, abyste si mohli samozřejmě utříbit pohled na tuhletu specifickou otázku, a budu rád samozřejmě, když i do budoucna na některých akcích Spotřebitelského fóra přijdete a budeme s vámi se moci setkat. Tak já předám slovo panu poslanci Nacherovi, ano, kterému bych požádal o úvodní vystoupení. Mikrofony by měly fungovat všechny. Tak, pěkné dopoledne, dobré ráno pro někoho ještě. Já na začátku vlastně řeknu, proč jsme se tady sešli, jak to celé vzniklo. A pak bych něco přečetl, co mi tak mezi tím přišlo, jako taková zpětná vazba i pro kolegy, kteří tady budou vystupovat, aby na to nějakým způsobem reagovali. Plus to, že já během toho, co jsem upozornil moderátora, bych rád do toho vstupoval, protože jsem slíbil všem lidem, kteří mi psali na Facebook různé dotazy, že tady budu klást. Ono se to nahrává, takže pak z toho bude nějaký záznam, takže pak ti lidé si budou moct, i ti, kteří se sem nedostali, třeba právě ze severní Moravy, tak si na to budou moct podívat. Jak to celé vzniklo? Tady byla před časem, pan Grund tam byl také, ta akce v Auerolu nahoře na Pankráci, která se týkala tuším také 5G. Bylo tam asi 10 přednášek, byli jsme tam i tady s kolegou Martinem Jiránkem. Já jsem pak z toho dal takový stručný popis na Facebook a jedna z těch přednášek se týkala fake news a zdravotních případných rizik nebo nerizik z sítě 5G. No, na Facebooku potom ta zpětná vazba, kterou já jsem získal a která mě vlastně motivovala s tímhle s tím nápadem uspořádat konferenci jenom na tohleto téma, izolovaně, jenom teda ty zdravotní rizika, tak bylo to, že 90% reakcí těch lidí byly právě týkající se těch zdravotních rizik, jejich obavy. Nikoho nezajímala rychlost, nikoho nezajímalo přenos těch dat, nějaký ty bezpečnostní věci, to, čemu se věnuje tady kolega Jiránek a tamhle vzadu Robert Králíček, ale všechny, skoro všechny zajímaly ty zdravotní rizika. A tam najednou vznikl ten nápad, dobře, tak pojďme se věnovat izolovaně jenom tomu. Pojďme buď potvrdit nebo vyvrátit ty informace, ty konspirační teorie, fake news se tomu říká, hoaxy a podobně. A takhle vlastně vznikl ten nápad, že to byla vlastně ze zpětné vazby čtenářů, návštěvníků na Facebooku. Takže to nebylo nic, co bychom vysloveně plánovali. Proč je to dneska, a je to náhoda, že vlastně dneska O2 spouští síť 5G kolem Kolína a Prahy, tak je to náhoda. Ono to původně, pokud si dobře vzpomínám, mělo být v květnu, pak byl koronavir, pak to mělo být minulý týden, dokonce v březnu. Pak byl koronavir, pak jsme to posunuli, pak já jsem se dostal do karantény. Nezaviněně jsem musel být 14 dnů doma a tím pádem to vyšlo na 1.7. My jsme také původně plánovali, že se to bude konat v poslanecké sněmovně, díky tomu, že vlastně do 30.6. do včerejška tam byly zakázané všechny veřejné akce, tak už se to nestačilo přehodit, takže my jsme to nakonec udělali nejblíž poslanecké sněmovně, což je tady. Za mě už je to vlastně druhá akce a já jsem za to hrozně rád. Pro mě to je příklad, tak jak by to mělo fungovat, podle mě v politice spolupráce mezi koaličním a opozičním poslancem, protože já jsem tady před 3 týdny
pořádal přesně v tomhle místě a takhle jsme tady seděli konferenci o samopěstování konopí pro léčebné účely s kolegou Tomášem Vymazalem, také z Pirátské strany. Teď po třech týdnech jsme tady opět s kolegou z Pirátské strany, s Martinem Jiránkem a tamhle s kolegou Králíčkem, který nevím, proč sedí vzadu, tak ano, už jde. Možná, kdybychom ho třeba pozbudili potleskem, takže by jako ne. Tak. Takže to už je taková druhá akce a já jsem za to rád a myslím si, že takhle by to mělo fungovat. Jak říkám, ten můj motiv bylo, já se zabývám ve sněmovně ochranou spotřebitelů, takže se tam věnuji tématům, jako jsou, já nevím, exekuce, insolvence, energošmejdy. Řešili jsme spolu s kolegou Jiránkem ZEK, zákon o elektronických komunikacích, zlepšení postavení spotřebitelů u mobilních operátorů. Takže vysloveně já nejsem odborník na 5G, to jsou tady právě kolegové. Ale ta moje motivace byla právě nabídnout těm lidem otevřenou debatu, diskusi o tom, co to 5G z toho pohledu zdravotních rizik, pokud nějaká jsou, nabídnout tuhle zpětnou vazbu, odbornou, otevřenou, kultivovanou debatu. Já doufám, že dneska to tímhle způsobem proběhne a že těm lidem nabídneme ty informace. Všichni ti, kteří se na mě obrátili přes Facebook, Twitter a podobně, kde jsme to umístili, tak jsem, a chtěli se tady toho zúčastnit, tak jsem jim poslal tu pozvánku v kopii tady kolegům ze spotřebitelského fóra a všichni ti, kteří chtěli, tak jsem měli možnost přijít. Jo, to jsem považoval za jako základ, aby tato celá záležitost byla otevřená, aby to nebylo uzavřeno, aby jsme tady jenom něco jako neřekli, neutvrdili se v něčem a tím to celé skončilo. Já jsem ještě předtím, než jsme věděli přesně ten termín, tak jsem dostal mail, a to je to náhoda, protože mám pocit, že ten pán, co to posílal, tak to posílal hromadně. Já část z toho přečtu, aby jsme jakoby viděli, v jaké atmosféře a co se všechno děje a co se všechno šíří. Tak já jsem ten mail dostal a mám pocit, že ten pán ani nevěděl, že vlastně zrovna já, teda, kterému to poslal, tak spolu pořádá tuhle tu konferenci. Vážený pane, a už takhle, pozor, já bych jenom chtěl říct, že jak teď budu číst už ty maily, tak bych poprosil ty řečníky, aby se když tak připravili na to případně jako reakci a ty věci tady vyvrátili nebo potvrdili nebo nějakým způsobem objasnili. Takže ten mail zní. Vážený pane, posílám vám tuto zprávu, protože jsem nabyl přesvědčení, že my všichni, co žijeme v České republice, jsme přímo ohroženi na zdraví. Jedná se o nové bezdrátové stanice, které pracují v pásmu 60 GHz. Tento kmitočet mimo jiné přímo ovlivňuje možnost vstřebávání kyslíku lidským organismem. Od 15.1. do 31.1.2020 bylo v České republice zaregistrováno přes 20 000 vysílačů. Do dnešního dne jich je více jak 29 000. Vypadá to, že uvedený stav má přímou souvislost se zaváděním sítě 5G. Systém přenosu dat pomocí bezdrátových vysílačů, který doslova zamořuje prostor, ve kterém žijeme. Já vynechávám, abych tady nezdržoval, a byl prostor pro ty odborníky, takže celý ten mail samozřejmě nečtu. Prakticky celé území České republiky je k dnešnímu dni zamořeno tímto elektromagnetickým zářením, což lze snadno dokázat. Tak, symptomy vystavení tomuto záření jsou dušnost, chronická únava, nespavost, snížená imunita a mnoho dalších negativních následků, vše lze nalézt na níže uvedených odkazech. Takže tolik takový dopis, mail, který si myslím, že dostali, nevím, jestli dostali všichni poslanci, nebo jenom někteří, tak tento mail občana nám přišel a já bych fakt byl docela rád, aby na to ti lidé, kteří k tomu mají co říct, tak aby na to nějakým způsobem odborně reagovali. Shodou náhod, zrovna včera, vyšel článek, a to bychom nebyli v České republice, aby se toho nechytli šmejdi, nějaká lampa, český vynález proti signálu 5G i 4G, kde tato lampa prý dokáže eliminovat negativní vlivy mobilních sítí, a to včetně 5G. Cena je vysoká, ta začíná asi na 14 tisících a je to až do nějakých 50 tisíc, v závislosti na to, jakou síť má eliminovat.
Nicméně záruka, že zařízení skutečně funguje tak, jak výrobce uvádí, je údajně nulová. A teď je tady popis, vyšlo to na iDnes, popis té lampy, celé spektrum modelu slibuje ochranu před vlivem starší generací mobilních sítí, tedy 3G a 4G. Ceny začínají na 14,5 tisících. Za modely, u nichž výrobce slibuje ochranu před vlivem 5G, však požaduje i mnohonásobně více. Za základní model, který má název Medic 5G, si účtuje 12 tisíc sice, ale za prémiový model Medic Amber je to už více než 48 tisíc. 48 tisíc. No, ano, a pak je tam ještě pro fajnšmekry, je v nabídce, kolega je vidět, že si to studoval, 24 karátovým zlatem pozlacený Medic Gold. Cena je individuální, tak to tam dokonce není uvedena. Tak, a k tomu jsou nějaké komentáře redakce, které řeší ty fyzikální vlastnosti generování kladných iontů a tak dále a uvolňování volných radikálů. Takže tady by také bych poprosil kolegy, protože samozřejmě někdo začne tyhle ty lampy prodávat, vydělávat na tom, tak já jsem si z toho trochu udělal jako srandu u sebe na Twitteru. Nicméně někteří to berou jako vážně. Já jsem je všechny vyzval, že než si koupí tu lampu, tak aby přišli sem na tu konferenci se dozvědět, jestli to teda nějaký smysl má nebo ne, aby to nepokračovalo právě v tom, že lidem, kteří nemají patřičné informace, tak tito lidé nebo podnikavci, abych tak nazval, tak jim vnutí výrobek, který stojí spoustu peněz, ale efekt má nulový. A samozřejmě se šíří takové informace, že, a to jste určitě i četli vy, typicky píše se to, že to je konspirační záležitost, že nějaký pán pracoval s 5G, poškodilo mu to kyčel, na té straně, kde měl v kapse mobil. Takových informací se šíří víc a já si myslím, že právě proto my tady jsme. Takže tyhle informace, jak vidíte, teďka různě kolem nás rojí a je to náhoda, že zrovna my dneska prvního právě pořádáme tuto konferenci, takže bych rád, aby jsme na tohle to na všechno tady našli nějakou odpověď a nabídli těm lidem a potom na konci nebo v průběhu to se pak domluvíme, aby byl prostor i pro ty občany, kteří sem přišli a kteří reagovali na tu výzvu, aby se mohli ptát, aby mohli dostat relevantní data a informace. Poslední věc, jak jsem ji řekl, ode dneška je to náhoda, O2 spouští síť 5G, to znamená, že skutečně my jsme se tím neustálým odsouváním úplně náhodně trefili prostě do neuvěřitelného termínu, takže já doufám, že tato konference přispěje. Pokud bychom dneska nestihli všechno zodpovědět a byly by tady nějaké věci, které by stálo za to je zopakovat, nebo někteří lidé díky dovoleným nepřišli, tak já jsem pro, jestli kolega a kolegové budou souhlasit, že bychom se k tomu zase někdy, že bychom se k tomu vrátili, protože si myslím, že o těch věcech je potřeba se bavit, protože když se o nich bavit nebudeme, tak tyhle z těch lamp se bude prodávat víc a bude vznikat čím dál víc takovýhle různých dezinformací. Tak, já vám děkuji za pozornost, tolik tedy úvodní slovo a pak už budu dávat případně otázky od lidí, které mi dali na Facebooku. Já vám děkuji, že jste přišli. Moc děkuji. Pokračuje pan poslanec Jiránek. Dobrý den, dámy a pánové. Já bych poprosil o tu první prezentaci. Jsem si připravil krátkých asi 12 slajdíčků. Burně, děkuji. Tak ve sněmovně, jenom se trochu představím, ve sněmovně funguje jako předseda podvýboru pro ICT a telekomunikace celý 2,5 roku. Myslím si, že velmi intenzivně a poměrně pozitivně komunikuju se zástupci velkých malých operátorů a řešíme spoustu věcí týkající se nastavení trhu. Každopádně k tomu 5G. Myslím si, že tady odborníků na 5G bude výrazně víc a výrazně lepších než já, proto jsem sem i přišel, takže jsem místo toho si připravil 3 krátké příběhy. Jde o to, že já předtím, než jsem nastoupil do poslanecké sněmovny, tak vlastně celý svůj profesní život se věnuju
komunikaci věnuju tomu, jak vysvětlovat lidem výhody, nevýhody čehokoliv, produktu, firmy, služby a tak dále. A myslím si, že vedle technických věcí a zdravotních věcí bude možná dokonce úplně nejdůležitější ta komunikace těch informací směrem k lidem, kteří, řekněme, nevěří úplně oficiálním zdrojům. Takže tři příběhy. Příběh první, nevěřím. Jak kolega Patrik Nacher říkal, v únoru jsme měli tu konferenci a taky jsem o ní napsal na Facebook a strhla se tam velká debata právě o zdravotních rizicích 5G. A jeden z mých facebookových přátel mi potom do soukromé zprávy napsal, že zná zemi, kde už 5G zakázali. Já jsem mu napsal, kterou, protože mě to samozřejmě zajímá. On napsal, že Švýcarsko. Já jsem mu odpověděl článkem ze Živě, kde prostě rozebírali, což je portál, který se věnuje technologiím, kde rozebírali opravdu to, že Švýcarsko už má de facto pokrytou celou plochu své země. Myslím, že aktuálně je to na nějakých 90%. A prostě staví hodně. Ano, jsou tam protesty lidí, ale prostě síť je postavená. Myslím, že vidíte, co mi na to odpověděl, nevěří článku. Je velmi složitá komunikace s lidmi, kterým pošlete prostě oficiální zprávu. Lidé, kteří si mohou na Google zagooglit a vyjede jim ze Švýcarska 1000 odkazů, jak se kde staví. A oni vám napíšou, že tomu nevěří. Jo? Když jsem se ho požadoval, ať mi vysvětlí víc, ta komunikace skončila. A je to takový ten konec prvního příběhu. Ne úplně šťastný, uvidíme, jak to bude pokračovat. Určitě ho chci pak dál kontaktovat. Druhý příběh je oficiální. Před týdnem zhruba jsem se zapojil právě opět do diskuze o zdraví 5G. Na profilu jedné mé přítelkyně na Facebooku a její partner nebo kamarád tam začal psát zase, že ne Švýcarsko, ale že Japonsko zakázalo 5G. Tak jsem mu napsal, aby mě poslal nějaký odkaz o tom, kde se dočetl, že v Japonsku zakázali 5G, protože co jsem si vygoogloval, tak stačí prostě jenom zadat jednoduchý dotaz do Google a vyskáče vám znova tisíce odkazů, jak se staví. No a vidíte, že jelikož jsem vyhledával na oficiálních webech, což je něco podobného, jako kdybych hledal u nás na iDNESu, Hospodářkách nebo na ČT24, tak to pro pána byl problém, protože jakýkoliv jiný zdroj, tomu nebudu já věřit a bude pro mě konspirační. Opět jako velmi složitá diskuze, která dál pokračovala. Žádný odkaz jsem z něj nedostal. Bylo tam ještě dalších asi 30 reakcí tam a zpátky. Nedostali jsme se k ničemu. Třetí příběh, tohle to dělá s vodou. Zrovna v téhle diskuzi mi právě paní, se kterou jsem komunikoval, poslala odkaz, který před třemi týdny nějaká paní Surile nebo nějaká stránka, kde ukazovali, jak funguje frekvence. Bylo to takový ty hrátky, co se hrajou, nebo co se dělají na ČVUT a tak dále s frekvencí. Dokonce v tom videu vidíte, jak ten proud vody to tvaruje, ta frekvence. Dokonce v tom videu bylo velký info, že je to 25 Hz. A tady ve španělštině dole je takovej text, tady si všimněte, ono to není vidět, je tam 97 tisíc sdílení za 3 týdny, řekněme ve španělsky mluvících zemí, možná částečně v Americe. A v překladu, představte si, to jsem použil překladač Google, nejsem specialista na španělštinu, takže jenom takhle info, to, že tam je ukázaný, jak funguje 25 Hz na vodu ve spojení s 5G, a sdílí to prostě 100 000 lidí za 3 týdny. A ta moje přítelkyně k tomu napsala na Facebooku tohle to dělá s vodou, na to, že s naším tělem není to v pořádku. A já plně chápu to, že jako drtivá většina lidí tomu fyzikálně nerozumí. Já vlastně taky si úplně nedokážu představit, jak funguje signál, jak to, že já v rádiu dostanu tu zprávu, tu písničku,
jako úplně tomu po té technologické stránce nerozumím a jako plně chápu to znepokojení lidí a myslím si, že k tomu nepomáhá ani to, že tady jeden průzkum, ono těch průzkumů vzniklo několik, že celkově nemoc nevěříme oficiálním zprávám a médií, tohle Reuters Institute, který to dělal v roce 2018, my jsme skončili z Evropy asi třetí nejhůř, nejlepší byli Finové, ty měli 62%. A tohle je jako základní otázka, co s tím pro mě po té komunikační stránce. Ve chvíli, kdy vám velká část lidí nevěří oficiálním zdrojům, já opravdu se nechci dostat do té fáze, že nám tady budou na kopcích hořet věže nebo se budou dělat nějaký jiný agresivní útoky na třeba lidi, kteří to 5G někde staví nebo propagují. A proto jako přemýšlím, co s tím a opravdu mě toho moc nenapadá, jak přesvědčit ty lidi, kteří oficiálním zprávám nevěří. A jediné, co mě napadlo je, a pokud mi jako řeknete ještě další cesty, budu moc rád, to, co mě napadlo, je co nejvíc dodat kvalitních informací přátelům těch lidí, kteří aspoň částečně nebo plně důvěřují oficiálním zprávám a ti pak budou moc těm lidem, kteří mají problém oficiálním zprávám věřit, tuto informaci předat. A proto jsem sem i dneska přišel, doufám, že se nám bude postupem času dařit víc a víc nakupit kvalitních informací, důvěryhodných informací od vědců, od prostě doktorů, kteří si myslím, že mezi lidmi budou mít větší důvěryhodnost, než řekněme politici. Děkuji, pane poslanče. A poslední z našich pánů poslanců přítomných na našem panelu, pan poslanec Robert Králíček, také z hnutí ANO, s jeho příspěvkem. Prosím, máte slovo. Takže dobré dopoledne. Já jsem zárukou toho, že se dostaneme zpátky do toho času, protože já určitě nebudu přetahovat, budu kratší. Já jsem se sem víceméně vetřel z toho důvodu, že mojí praxí je od roku 1995 jsou telekomunikace a touto debatou jsem si prošel při budování GSM, kdy bylo tvrzeno, že GSM má neblahý vliv na výkonnost mužů, když nosíte telefon u pasu. Tehdy byly telefony poměrně, řekl bych, těžší, výkonnější. Mám 3 dcery, poslední má 10 měsíců, takže ani 4G, ani 3G nemá vliv na výkonnost mužů. Tak to byly fake news už v roce 1995, kdy byla GSM. Ale já jsem chtěl těch 10 minut, které mi kolegové dali, spíš vnést další otázku, která se netýká bezpečnosti zdravotní, ale bezpečnostní dat a bezpečnosti sítí jako takových, kde já vidím daleko větší rizika, řekl bych reálná rizika, než na úrovni fake news a na úrovni diskuze toho, jestli se nám při 100 GHz zahřívá voda v těle na tolik a tolik stupňů. Pro mě ty 5G sítě, které jsou i spojené s aukcí v České republice, mají zásadní problém a to je bezpečnost dat, která v těch 5G sítích pro mě chybí. A pokud se o to někdo zajímá, a věřím, že mezi váma je víc odborníků než jsem já, tak tam jsou problémy, kdy dneska nemáme jasný standard nějakých i šifrovacích metod. Bezpečnostní složky neví, jak monitorovat 5G sítě. To znamená, je tam určitý prostor pro kontrolu různých dat, protože pokud tvrdíme, že 5G sítě jsou pro nás důležité v průmyslu, ve výzkumu a vývoji, budou řídit autonomní vozidla a dnes nemáme jasno o jasném standardu bezpečné komunikace, tak je to pro mě poměrně velké riziko, protože bych se nechtěl dožít toho, že nám do davu na Václavském náměstí nebo v nějakém jiném městě bude vyjíždět autonomní vozidlo, které prostě někdo hackne, protože není bezpečnostní standard. Dále bych řekl, že chybí i v České republice jasná definice úřadu, který bude tu bezpečnost na 5G sítích kontrolovat a jaký budeme definovat. Takže pro mě je toto riziko těch technických nebo těch bezpečnostních opatření daleko větší a těch otazníků je tam velmi mnoho pro to, abychom spěchali s budováním 5G sítí. Pro mě je překvapení, že některé státy ty sítě budují tak rychle a ty standardy nejsou. Jedná se tam o tom, že nejste schopni definovat komunikaci mezi dvěma přístroji, to znamená ten point to point, a nejste schopni definovat bezpečnostně dneska. To znamená, každý výrobce tu bezpečnostní strategii nebo tu bezpečnostní část řeší jinak. A to je další otázka. Pokud my prodáme tu volnou licenci, o které se jedná,
pokud se budeme bavit o těch frekvencích, které tu zazněly, to by vám asi řekl pan náměstek nebo někdo povolanější, protože tam se tuším jedná o jednu z frekvencí, na které k 5G síti běží, protože to dnes spustil jeden nejmenovaný operátor, tak je vlastně volná frekvence, kde může 5G fungovat. Takže my u té aukce se jedná o určitou část celoplošné licence, ale dnes 5G sítě fungují, ať už v těch městech, které byly vybrány, ale ať už je důkaz toho ten operátor, který to spustil bez jakékoliv celoplošné licence, prostě ta 5G sítě k dispozici a je třeba akorát definovat věci, které potom budou mít jasná pravidla z pohledu bezpečnosti státu, protože pokud se bavíme, že 5G bude mít vliv na energetiku, na průmysl 4.0, na smart city, tak dostáváme se k tomu, že 5G sítě budou i vlastně ve vaší domácnosti nebo v našich domácnostech a budou ovládat poměrně dost strategických věcí, včetně kritické infrastruktury státu. A tam je podle mě jasně třeba dbát na bezpečnost státu. Jasně mít definovaná pravidla, jasně mít definované standardy. A ani v České republice dnes není rozhodnuto, kdo by měl být ten garant bezpečné 5G sítě, jaká bezpečnostní složka bude dozorovat nebo kontrolovat bezpečnostní pravidla a jak budeme případně se bránit proti terorismu. Takže to jsou věci, které kromě těch zdravotních zajímají zase jako člena výboru pro bezpečnost mě a 5G určitě bude jedním z bodů, kterému se taky budeme věnovat v nově vzniklé komisi pro hybridní hrozby, protože tam ta první věc, kterou chceme probírat, jsou dezinformace, kterých je mnoho, ale je to také bezpečnost 5G sítí právě z pohledu ne zdravotní, ale té bezpečnosti jako takové. Takže to byl ten vstup za mě a jsem připraven případně odpovídat na otázky, kterým budu rozumět. Děkuji a děkuji za výraznou i časovou úsporu. Předávám slovo výkonnému řediteli Asociace provozovatelů mobilních sítí Jiřímu Grondovi, který by nám řekl mimo jiné také o aktuálním stavu právě s budováním sítí. Dobré ráno, já děkuji všem předřečníkům a současně děkuji za to, že vůbec vznikla tady ta platforma. My jsme komunikační nebo diskuzní, my jsme, už to bylo závěrem loňského roku, tak jsme byli do jisté míry trošku, a já to možná řeknu upřímně, vyděšení tím, co se děje ve světě, co se občas objevuje u nás a jednoduše jsme měli takovou tu touhu, pojďme vyvracet ty fake news. A ono se od té doby něco stalo, ono je to i díky tomu, že tady ten seminář se trošku posunul, tak mezi tím Ministerstvo průmyslu a obchodu v podstatě vyhlásilo soutěž 5G pro 5 měst, kde hlavním smyslem té soutěže je v podstatě vybrat mix měst na jedné straně velkých, kde je nějaká silná průmyslová základna, v tom to případě je to Plzeň a Ústí nad Labem a na druhé straně menší města, jako třeba Jeseník, Bílina, kde jsou to města, která jsou menší a kde třeba ten ekonomický ruch není takový a v podstatě umožní těm jednotlivým regionům si vyzkoušet ty technologie a do jisté míry se naučit nebo poučit z toho, co to té oblasti přinesou. A my jsme čistě pragmaticky poprosili jak představitele Ministerstva průmyslu, tak pány poslance, že jsme říkali, hele, tak stát tady teďka připravuje nějakou aukci kmitočtů, chtěl by asi od operátorů, aby si ty kmitočty koupili zhruba, řekněme třeba za 6 miliard korun a následujících několik let je provozovali a nám by zase přišlo fajn, když už státu za ty frekvence zaplatíme, tak bychom pak nechtěli úplně investovat do toho, že budeme lidi přesvědčovat, jestli technologie je bezpečná nebo není bezpečná. To si myslíme, že by si měl trošku vyřešit ten vlastník a díky tomu vlastně vznikla určitá série platform komunikačních, a kde se tady ty téma začínají otevírat. A my jsme měli první diskuzní fórum v Jeseníku. A tam já jsem pochopil, protože tam to probíhalo v kině, probíhalo to, že tam přišli ti občané, kteří se toho bojí. Mimochodem Jeseník bylo město, kde dokonce se uvažovalo o referendu, že se tam 5G sítě zakážou. A vlastně na té diskuzi já jsem poznal jednu věc, která je naprosto zásadní, si myslím, pro další budoucí debatu. A to sice, že vyvracet fake news, a není to jenom 5G fake news, prostě a jednoduše nejde. Protože
ti lidé mají jednoduše jiný názor a mnohdy je to o pocitech. To znamená, ono totiž nejde vyvracet pocity, jde vyvracet něco reálného, ale pokud diskutujete s lidmi, kde například v tom Jeseníku profesor Vrba tam dává přednášku na téma elektromagnetické vlnění a vůbec se snaží vysvětlit, jak celá ta sranda funguje, a pak se přihlásí paní a řekne, že v tom Bruntále tam už běží ta 4,5G síť, ačkoliv tam teda neběží, a že ona to cítí, když jde, a že i její klientky, který za ní chodí, protože je léčitelka, takže se jim blbě spí a že to cítí, tak v té chvíli pochopíte, že nemá smysl nic vyvracet. Prostě asi si musíme zvyknout na to, že máme různé pocity a ty pocity můžeme respektovat, ale na druhou stranu si myslím, že by měly být tato diskuzní fóra, která ty věci otvírají a v podstatě přinášejí možnost vidět jeden i druhý názor. Pan poslanec tady třeba zmínil téma 60 GHz. V tom pan poslanec Jiránek zase měl na tom slajdu to vlnění v té vodě na frekvenci 100 GHz. Já jenom pro ilustraci uvedu, že frekvence, které se budou dražit v České republice, tak jsou 700 MHz. MHz, tam to bylo 100 GHz, čili řádově jinde, a pak je to 3,5 GHz. To znamená, bavíme se o úplně jiné frekvenci, na které ty 5G sítě v České republice budou běžet v rámci teďka aukce, která se připravuje, a předpokládám, že to pak i mý následovníci vysvětlí z technologického pohledu. A vlastně to, co jsem vnímal v tom Jeseníku jako takové klíčové poznání, je, že na jedné straně tu máme skupinu lidí, a říkám, měli bychom to respektovat, který mají jiný názor nebo jiné pocity, ale mně se poštěstilo, že jsme pak týden potom byli v Boskovicích, kde pro změnu paní senátorka Vítková zorganizovala setkání s nespokojenými starosty obcí. Bylo to zhruba 10 obcí tam kolem toho boskovického regionu, kde ti starostové mají úplně diametrálně jiný problém. Oni řeší, že tam je špatný signál mobilních operátorů, že když chtějí například lidé na internetu zaplatit přes své internetové bankovnictví, tak jim nedojde ověřovací SMS-ka, musí chodit na kopec nebo na louku, aby vůbec se dostali na signál. A mně se to v té chvíli spojilo, že mi to vlastně přišlo takové jako do jisté míry, já nechci říkat hezké, jo, ale spíš jako zajímavé vidět ty dva extrémní pohledy. Jeden pohled, kde nějaká skupina lidí má strach a nejradši by chtěli, aby tam byl statut quo a nic nového se nestavilo a nebyly žádné inovace. A pak druhá strana, kde vlastně nemají ani ty dnešní inovace, na které my jsme už všichni zvyklí. A je to pro ně obrovsky komplikované v tom regionu vlastně žít a fungovat. A myslím si, že je potřeba o těch věcech diskutovat i v rámci té soutěže 5G pro 5 měst, tak v podstatě Ministerstvo průmyslu a obchodu realizuje jakousi roadshow, že ta jednotlivá města objíždí, baví se tam s těmi představiteli právě, jestli tam jsou nějaké problémy, a to nejenom ty zdravotní, ale vlastně vůbec s tím projektem jako takovým. A zajímavé je, že třeba ten Jeseník byl hodně o tématu 5G. Před týdnem jsem byl v Plzni, které je taky jedno z těch testovacích měst. Tam vlastně, tam to vůbec neřešej. Tam ani de facto jako zmínka, že by tam byla nějaká obava. Spíš ty starostové byli zvědaví, protože si pochopitelně v médiích přečetli, že v Jeseníku se něco řeší, tak spíš se chtěli informovat. A vedle toho paradoxně O2 spustilo v Praze 5G síť v podobě plného komerčního provozu, protože ono je potřeba říct, že pokud máte jako mobilní operátor vydražené frekvence, máte řádně koupené, tak vás nikdo nemůže v podstatě vám zakazovat, v jaké technologii vysíláte, protože ty frekvenční příděly jsou takzvaně technologicky neutrální, to znamená, vy můžete použít 2G síť, 3G síť, 4G technologii, 5G technologii. Takže v Praze už se vysílá v 5G, konkrétně ten vysílač je na náměstí Míru na náměstí, byl jsem se tam na něj podívat, zatím jsem v pohodě.
Další vysílač bude někde v centru města okolo Staroměstského náměstí, takže vlastně chci tím říct, že v Praze už tu 5G síť máme, je to zhruba týden nebo dva, co už to funguje, a paradoxně v Praze se žádné problémy také neřeší. Takže proto je důležité dělat tady ty akce, povídat si o těch věcech a předávat informace, a to je asi za mě všechno, co jsem chtěl na úvod říct, a dám zase slovo pánu poslanci. Já jsem přibral za poslední 14 dnů, tak to bude asi tím v tom případě. Tak. Já se to zase převezmu zpátky. Pan ředitel zmiňoval často právě příklady těch zástupců obcí, kde již se 5G sítě testují. A my zde i máme přítomné zástupce místostarosty z těch obcí. Já je požádám, aby se k nám přidali. Je to pan Tomáš Vlezlo z Jeseníku a je to pan Vlastimil Gola z Plzně. Tak já, jo, ještě jedno místo najdeme určitě. Jo, určitě. Ještě nějaké doplnění? Já možná ještě doplním jednu věc, která mě osobně hrozně zaujala v Plzni, kde jsme byli minulý týden. Tam je Plzeň je město, které je v oblasti inovací a IT technologií hodně daleko. Oni tam mají městskou firmu, která v podstatě spravuje IT městu, školám, a tahle firma, je to vlastně, není to státní firma, je to příspěvková organizace, tak provozuje Správa informačních technologií se jmenuje, provozuje letku dronů, kterou si najímají hasiči. A tento dron je osazen kamerami, například infračervenou kamerou, a když je někde nějaký požár, tak vlastně ten dron dokáže k tomu požáru přiletět a dokáže těm hasičům do toho jejich velitelského vozu v reálném čase přenést informaci, kde jsou třeba ohniska toho požáru, a nebo naopak, kde hrozí, že by ten požár mohli ještě zesílit. Jo. Tím pádem ty hasiči potom vědí přesně, kam jít, a říkám to proto, protože přesně ta 5G technologie umožňuje u takovýchhle věcí velmi rychlý přenos dat, to znamená toho videa, a v konečném důsledku může pomáhat zachraňovat životy. Takže to jsou ty inovace, o kterých se bavíme. Jednoduše je někde požár, přijde tam kluk, který má na zádech baťoch, vyndá z toho dron vyletí, on ho ovládá, a velitel, který velí celému tou zásahu, tak sedí vedle v dodávce, kde má televizi, kde má všechny důležité věci, a v podstatě může těm klukům, který jsou v tom poli, říkat, co mají dělat. A mě to hrozně fascinovalo, protože oni mají, to není o tom, že by ty drony si tam vyráběly na koleně, oni kupují už velmi kvalitní drony, ale mají k tomu v podstatě ty technologie, které umožňují to takhle v praxi využívat. A myslím si, že to je velmi zajímavá inspirace pro celou Českou republiku, kde se všude technologie dají využívat tak, aby pomáhaly. Takže tolik jenom taková inspirace z Plzně ještě. Tak já děkuji, a protože přišel pan náměstek a jsme domluveni, že když přijde, tak dostane slovo s ohledem na jeho časové možnosti, tak mu předáváme slovo, vítáme ho tady mezi nám. Omlouvám se, že ho nenecháme až tak moc vydechnout, ale těch schodů snad nebylo až tolik, aby nemohl se s námi hned tady podělit i on o svůj pohled na 5G sítě a pohled Ministerstva průmyslu a obchodu. Máte půl hodiny? Až do konce. Tak tím pádem můžeme dát slovo panu starostům, které jsme se už pozvali před maličkou chviličkou. Tak ano. Děkuji. Plzeň. Já bych k tomu chtěl říct to, co tady říkal kolega, že v Plzni skutečně Správa informačních technologií má spoustu záležitostí, které čekají na 5G. Já si myslím, že to je spíš čekání na plné 5G, ne na to, co je teď tady třeba v Praze, což si troufnu říct, že není plné 5G. Ale vrátil bych se teda k tomu tématu, co je tady. Ono je to přesně tak, jak to tady říkal pan poslanec Jiránek, je to boj s pocity. Já se přiznám, že mám za sebou několik zkoušek z teorie elektromagnetického pole na ČVUT a rozhodně se nechci pouštět do technické diskuze, ale ten boj s těmi pocity je opravdu, řekl bych, marný boj.
Já jenom uvedu jednu věc, kdy teda v Plzni jsem minulý týden odpovídal nějaké paní po telefonu, že opravdu si neumím představit, že by síť 5G přenášela koronavirus, což je taky jedna z verzí, která funguje. A já na to říkám docela jako i myslím v legraci, že v Plzni se uvolnilo pásmo 700 MHz. Je tam jeden vysílač, který je přímo v městě, který nedávno ještě vysílal 400 kW spoustu let v tomto pásmu a nikomu to nevadilo. Těch 400 kW je obrovský výkon. Já ještě říkám z legrace, že lidi si za to platili, protože platí za ČT, která tam vysílá taky, takže si ještě za to platili, že byli ozařováni tímto velkým výkonem. Přičemž já nevím, pan profesor Vrba, kterého si velice vážím, tak měl zajímavý článek v časopisu Téma a tam říká, že máme 2 W je vysílací výkon mobilního telefonu. Závisí na tom samozřejmě, v jaké vzdálenosti od té vysílací nebo přijímací buňky je a podle toho si svůj výkon upravuje, ale má až 2 W. A jestliže ty 2 W mám těsně u ucha, tak tepelným zářením mi to zvyšuje vnitřní ucho asi o 0,5 stupně za 15 minut. Což samozřejmě jako není zanedbatelné, ale to nikdo neřeší. Já říkám, zahoďte mobilní telefony. To jako rozhodně s výkonem, který je 0,038 W na metr čtvereční, který je povolen u BTSek, tak je nesrovnatelné. 2 W a 0,038 W na metr čtvereční. Čili, ale to jsou argumenty, které prostě lidi nezajímají. Je to přesně o pocitech. Faktem je, že v Plzni asi s tím tolik nebojujeme, protože Plzeň je technické město a firmy, které tam jsou, tak se bez 5G neobejdou. Ať už je to v oblasti autonomních vozidel, což třeba mám možnost hovořit s Ústím nad Labem, které se zabývá právě vývojem nebo chce použít 5G pro autonomní autobusy. V Plzni samozřejmě je to podstatné pro přenos dat, protože je tam spousta zahraničních firm a oni by chtěli svoje stroje řídit online, přímo třeba z Německa nebo kdekoliv. A k tomu samozřejmě je ani tak není asi důležitý ten velký přenos, ta velká přenosová rychlost, ale ta latence, která ta odezva v těch milisekundách, která dává možnost těm zařízením reagovat okamžitě. Takže Plzeň, i ten seminář, myslím, to prokázal minulý týden, jsem za to velice rád, že v Plzni proběhl, protože pokud to lidi slyší z úst odborníků, tak jako kteří jsou ochotní naslouchat, tak tomu snáze uvěří, pochopitelně. Takže ten seminář, myslím si, měl velký význam a Plzeň, jednak teda zpráva informačních technologií, skutečně na to čeká. Čekáme na to i společně s fakultou ze Západočeskou univerzitou a už jsme měli několik setkání na téma telemetrie v medicíně, kdy je o to veliký zájem a samozřejmě zase při těch pomoci při těch operacích nebo sportovní medicíně, jak je o to zájem, tak samozřejmě jako tam je podstatná ta latence, čili ta odezva toho signálu, která musí být okamžitá. Takže skutečně se ztotožňuji s tím, že bojovat proti pocitům nejde je nějakým způsobem zmírňovat, ale skutečně jako nemáte šanci ty lidi přesvědčit. Těch nesmyslů je spousta a samozřejmě, jako, jak říkají Cui Bono, komu to slouží, no, to je asi podstatné. Já děkuji panu Vlastimilovi Golovi z Plzně a poprosím ještě z Jeseníku pana Tomáše Vlazla o jeho pohled a jeho zkušenosti. Zkušenosti bohaté, nebudu říkat bohužel, určitě to je přínosné. Tak já dobrý den nebo dopoledne, dámy a pánové, já děkuji za pozvání především. Upřímně řečeno, raději bych tady seděl za Jeseník z toho důvodu, že bych velkolepě řekl, jak nám 5G pomohlo a pomáhá a jak díky inovacím se velmi svérázný region může vyšvihnout o kousek výš a stát se ještě lepším místem k životu, než je, protože to je bezesporu úžasné místo k životu a já na tom trvám, myslím si to. Nicméně bohužel to, co se stalo, já si popisovat úplně nebudu, je to zbytečné. Ta bizarnost toho celého humbuku, řekněme, kolem 5G, byla si myslím dostatečně popsána v médiích. Já jenom stručně na úvod, když jsem se bavil s panem náměstkem i s ostatními a samozřejmě jsme se ptali, proč zrovna Jeseník,
Tak ptáme se možná doteď, tak nám bylo řečeno, že jednak jsme poměrně atypické město v rámci republiky, nejen geograficky, i strukturou průmyslu, služeb a obyvatelstva. A pak my jsme to uchopili, jestli jsem to správně pochopil, trošku jinak. Jak říkal kolega z Plzně, tak tam 5G chtějí využít pro projekt, který je městský, dejme tomu, nebo souvisí s organizacemi města. My jsme v Jeseníku byli, když jsme psali ten projekt narychlo, tak jednak já, když jsem před kolegy předstoupil s tím, že po nich během 14 dnů chci poměrně odbornou práci, tak nebyli nadšení, takže já jsem vysvětloval, že v podstatě tím, že se budeme zabývat úvahou nad tím, co by nám inovace nebo 5G mohly přinést, si splníme část našeho strategického plánu, protože do něj chceme intenzivně implementovat smart nebo chytrá řešení. A ten projekt byl koncipován tak, že město samé, jako dejme tomu městský úřad, v podstatě nic z toho nevyužije. My, když jsme jednali s operátorem, tak jediný průsečík toho, kde bychom 5G v tom smyslu latence, rychlosti a podobně mohli využít, jsou v podstatě kamery městských policistů, což není to, co úplně potřebujeme. My jsme ten projekt napsali pro subjekty ve městě s důrazem na dvě střední školy, což jsem rád, že to tak dopadlo nakonec a už teď je vidět, jak ty školy intenzivně potom skočily. Je to konkrétně Gymnázium a Průmyslovka. To gymnázium je poměrně známé v rámci Evropy svým RUR týmem Lego robotů, takže se věnují intenzivně robotice. Operátor, myslím, že není na škodu říct, že to je Vodafone, okamžitě tam rozjednal nějaké způsoby spolupráce. Tou druhou školou je Průmyslovka, která se zase soustředí spíše na ty praktické a dejme tomu inženýrské aplikace moderních technologií. A třetí jednání proběhlo zatím s místní firmou, která chce pomoci 5G řídit svou výrobu. Takže my jsme se snažili v podstatě, abych nezdržoval, do města přinést inovaci, protože díky tomu, jak v Jeseníku není v průmysl, nejsou tam silné firmy, tak se mohou menší firmy věnovat službám s vysokou přidanou hodnotou a být konkurenceschopní globálně. Potom je opravdu jedno, jestli sedíte v Jeseníku, Ružomberku nebo někde na Havaji. A musím se připojit k tomu, že opravdu ten problém 5G a fake news a hoaxu, které kolem toho jsou, je asi opravdu někde v úrovni za mě trošku iracionálna. S tím, že já samozřejmě plně respektuji, že někdo má z něčeho obavy. To je naprosto běžné, je to zcela přirozená reakce a ty obavy se dají potírat nebo omezovat jednou jedinou věcí a to je informovanost. Což jsem rád, že to první zastavení, jak bylo nazváno roadshow Ministerstva průmyslu a obchodu a Ministerstva pro místní rozvoj proběhlo v Jeseníku. Co mohu říct, tak je, že opravdu došlo k uklidnění těch, kteří váhali a byli jenom nervózní. Nemá smysl opravdu přesvědčovat někoho, kdo je skálopevně přesvědčen, že něco škodí jeho zdraví. O to ani nejde a myslím si, že města nebo municipality na to nemají ani erudici, ani prostor a hlavně to není to, co by měli dělat. My jsme tam proto, aby jsme obhospodařovali prostor města, majetek města a přinášeli mu nějaký rozvoj. A důvod, proč jsme šli do toho 5G, je to, co jsem právě řekl, to je rozvoj a inovace. Takže já doufám, že to nakonec po uklidnění povede k tomu, co jsme zamýšleli, a to je nějaký rozvoj Jeseníku. Já děkuji a možná ještě krátká doplňující otázka na oba dva pány. Kdy začalo testování ve vašich obcích? Nezačalo. Nezačalo ještě. V konkrétní implementace 5G v Jeseníku budou kampusové sítě a to v podobě dokonce úplně minikampusu, to znamená robotická dílna, což je místnost. Plán spustit to bude? Já, co jsem, a teď mě neberte úplně za slovo, jde o jednání mezi Vodafonem a těmi subjekty, to město tam aktivně úplně do toho nevstupuje, my jsme pouze jakýsi mediátor, tak jestli se nepletu, tak Vodafone by měl na gymnáziu tu robotickou dílnu vybavit možností 5G, tuším přes prázdniny. Jak probíhá jednání mezi soukromými firmami Vodafone a
tou naší firmou opravdu nevím. A Plzeň? Jestli mohu poprosit. My jsme na tom stejně. Plzeň spolupracuje s O2 a de facto zatím nic konkrétně, že by někde byl signál, není. Tak já poprosím pana náměstka Očka, už pravděpodobně nabral dech a může s námi tedy sdílet jeho pohled na to, jakým způsobem vnímá význam 5G pro technologie a rozvoj průmyslu, obchodu a služeb v České republice. Je zapnutý mikrofon. Tak ještě jednou, dobrý den, já se volám za spoždění, že se toho sešlo dneska víc, ale už bych rád opravdu zůstal tady do konce, protože to je samozřejmě téma, které je pro nás jako prioritní, jedno z prioritních témat, to je důležité, vám intenzivně diskutované na mnoha úrovních, mnoha aspektů. Já jsem strašně rád, že se to tady dneska organizuje, takže děkuji zejména tady pánům poslancům a případně dalším ze spotřebitelského fóra kolegům, kteří tohle organizovali dneska a případně všem dalším organizátorům, které jsem případně zapomněl jmenovat. Já mám takovou krátkou prezentaci tady dneska připravenou a věřím, že jakoby vlastně snad naváže na to, co tady zaznělo. Možná řeknu rovnou k těm 5G městům. Jsem rád, že jsme těch 5 měst vybrali a všechna jsou nějakým způsobem specifická. My jsme s panem místostarostou Vlazem hodně mluvili a myslím, že my jsme to i v Jeseníku řekli, protože jsme vybrali mimo jiné Jeseník, protože Jeseník má velmi komplexní projekt, který není projekt o tom, že se někam posadí vysílač, který bude se testovat jako záření z toho vysílače na lidech, ale je to inovační projekt a to je ta myšlenka těch 5G testovacích měst, vytvořit prostě inovační ekosystém, který využívá sítě nové generace, který pomůže lidem v těch městech k lepšímu životu, zní to možná pateticky, ale prostě aplikace typu robotická, rozvoj robotické dílny prostě na gymnáziu, které, když jsme tam byli, jako opravdu jako super, musím říct, že jako už jsem viděl hodně střední škol gymnázií, ale prostě takový drive, který tam je, jsem viděl opravdu jako málo kde, i ty další aplikace v té soukromé firmě, ale třeba i ta aplikace pro péči pro občany, což jako řekněme startup, velmi zajímavý startup o občany teda staršího věku, jsem zapomněl dodat. To jsou prostě výborné aplikace, které můžou sítě nové generace pomoct dalšímu rozvoji a díky tomu se podle mě Jeseník stává čím dál tím lepším místem k životu. A to je ten cíl, netestovat prostě technologii pro technologii, ale vytvářet aplikace, které pomůžou k lepšímu životu občanům. Já ještě řeknu, že jsme jako tak trošku až prostě, ale s vědomím autorů skopírovali ten model těch projektů z Itálie, kde těch 5 měst mají už několik let a my jsme se byli teda minimálně v jednom z nich podívat, a což byla ta Aquila, a prostě po roce a půl fungování toho projektu, myslím si, že panovala shoda jak mezi municipalitou, univerzitou, technologickými firmami, operátory, ministerstvem, regulátorem, že jestli něco dobře udělal stát v rozvoji 5G, tak to bylo prostě to, že inicioval projekty, které propojí všechny tyhle stakeholdy dohromady, protože mimo jiné 5G, když jako řekněme si možná nějaký míře nálepka, ale prostě nálepka, která říká, která dle mého by měla vést všechny k tomu zamýšlet se nad tím, o čem jsou telekomunikace a myslím si přemýšlet o tom, jak propojit, jaká je budoucnost telekomunikace a jak propojovat více svět telekomunikačních operátorů, svět inovací, svět digitálních aplikací. Takže tolik na úvod, já se k tomu ještě potom dostanu. Já tady mám pár slajdů, asi tady možná zaznělo něco na úvod obecně k sítím 5G. Já možná ještě na úvod řeknu, že ano, mluvíme o 5G, máme 5G strategii, podporujeme 5G, podporujeme 5G města. Na druhé straně říkám, že já osobně určitě nevidím nějakou jako tlustou čáru mezi 4G a 5G. Jo, je to prostě, jako čteme různé články o revoluci, kterou přináší 5G, ale ona je to evoluce, která už tady přišla, už 4G taky 4G před 10 lety a teď je něco jiného. A vlastně nástup 5G je postupný. Vlastně ty komerční launche po celém světě, včetně toho, který se teď děje v České republice, tak jsou v té non-standalone verzi, která prostě jako rozšiřuje 4G síť. A je to prostě postupný vývoj. Takže mnohé z těch věcí, které říkáme, že prostě přináší 5G, jsou do jisté míry možné dělat vlastně i v 4G. Já v tom ale nevidím nějaký problém. Stejně tak, jak se bavíme o průmyslu 4.0, což je nějaká
nějaký jakoby pojem, který mluví o vysoké míře digitalizace průmyslu, kyberfyzických systémech, včetně nějakých digitálních voucher a tak dále, tak průmysl 4.0 taky prostě nevznikl v okamžiku, kdy se myslel pojem průmysl 4.0, ale je to taky nějaká postupná evoluce. Ale je dobré používat pojem průmysl 4.0, aby jsme si označili nějaký jako fenomén. A stejně tak já používám pojem 5G. Je to jednak samozřejmě nějaká úroveň standardů, nějakým způsobem definovaných. Na druhé straně, co já se snažím k tomu dodávat, tak je jakoby pojatá strategie MPO pro rozvoj 5G. 5G v tom našem smyslu je taky vlastně snaha o to propojit více hráčů v České republice a stavět na sítích nové generace aplikace, které pomůžou rozvoji průmyslu, rozvoji měst, rozvoji služeb pro občany. Takže berte to tak, že prostě ta revoluce nepřichází prostě okamžikem, kdy se spustí komerční launch 5G. Ta se prostě děje postupně, je to určité míry nějaká evoluce a je potřeba se podle mě o tom propojování těch stakeholderů, o nových aplikacích, o inovacích bavit. Takže ty aplikace, které tady vidíte, tak já neříkám, že některé z nich jako není možné dělat už v nějaké míře na LTE, ale 5G k tomu přináší nové možnosti. Určitě, co přinese 5G, asi to tady zaznělo, vlastně jako díky té nové standardizaci, v každém případě schopnost obsloužit větší množství zařízení, což je samozřejmě věc spojená s vyšším využitím IoT. IoT v průmyslu, IoT v dalších oblastech lidského života, senzory, čidla, bezpečnost, energetika, je to důležité téma. Samozřejmě díky nízké latenci může výrazně pomoct některým aplikacím v průmyslu, ale třeba i v autonomní mobilitě a obecně díky výrazně vyššímu schopnosti přenosu objemu dat, větší rychlosti, ty aplikace samozřejmě můžou být v řadě dalších oblastí, které vidíme, že už přicházejí zdravotnictví, zemědělství, o všech těch aplikacích se bavíme. Nedává smysl rozvoj 5G bez toho, aby jsme se bavili o těch aplikacích. To je, řekl bych, taková ta základní message, se kterou tady do toho jdeme. Na druhé straně samozřejmě 5G je nějaká zároveň standardizace, která je dána standardy Mezinárodní telekomunikační unie. Určitě tady jsou i větší odborníci než já, kteří o nich můžou případně pohovořit, kdyby to bylo téma. Ty souvisí s několika úrovněmi standardizace, z nich některé už jsou využitelné teď v rámci té non-standalone verze, zejména ten Massive Mobile Broadband a další přijdou potom spíš v té standalone verzi. Máme nějaký akční plán 5G pro Evropu, který se snaží koordinovat přístup k rozvoji 5G v Evropské unii. S tím souvisí třeba Balkánova kodexu elektronických komunikací, kterou se snažíme teď transponovat do zákona o elektronických komunikacích, mnoho dalších věcí. Zároveň ale pro nás je 5G strategie v České republice důležitou součástí inovační strategie, velkou součástí strategie digitalizace české ekonomiky. Rozhodně se snažíme vlastně v rámci 5G strategie, pokud jste viděli a četli, mluvit právě o tom, jakým způsobem využijeme sítě nové generace pro rozvoj průmyslu. Jsme průmyslová země. Myslím si, že takovým konkrétním příkladem je to, co jsme pro to udělali, když pominu třeba těch 5 měsíců, kterým se ještě vrátím, je, že v programu Trend, což je klíčový program České republiky na podporu průmyslového výzkumu, který realizuje MPO skrze technologickou agenturu, jsme vlastně v té výzvě, která teď doběhla zrovna před týdnem, udělali vlastně jednu oblast prioritní pro projekty postavené na 5G. Myšlenkou těch projektů, ale samozřejmě jako nutně není vyvinout nové standardy 5G, ale spíš ukázat nebo vyvinout aplikace, které budou užitečné. Pro lidi. Víme, že v Plzni třeba v oblasti požární senzoriky bude pravděpodobně projekt do téhle části toho programu. Víme, že něco podává Ostrava pravděpodobně a tak dále. Takže snažíme se napomáhat tomu propojování těch stakeholderů. Předpokládáme, že v těch projektech třeba budou jak univerzity, budou tam technologické firmy, v nějaké míře pravděpodobně operátoři. A snažíme se ta témata spojená s rozvojem 5G technologií a aplikací na nich postavených zdůrazňovat i v dalších programech.
regionech máme docela zajímavý program Country for the Future, který v druhém podprogramu podporuje digitalizaci v oblasti malých středních firm. Taky si myslím, že ta témata, která vychází z naší 5G strategie, tam uvidíte. Další věc, kterou chci zdůraznit, samozřejmě jako jsme si vědomi toho, že rozvoj 5G stojí taky na rozvoji vysokorychlostní infrastruktury pro vysokorychlostní internet. Já se k tomu ještě dostanu potom na konci. Pochopitelně tohle, to, že mluvím o těch aplikacích, neznamená, že bychom zanedbávali úplně tu snahu o rozvoj digitální infrastruktury, protože je jasné, že rozvoj sítí nové generace nebude bez dalších stovek kilometrů optických kabelů, bez dalších vysílačů a tak dále. Tak k tomu se můžeme taky dostat potom třeba v debatě. Já bych tady řekl ještě pár slov k naší 5G strategii. Schválila vláda 13. ledna. Ten dokument se jmenuje Implementace rozvoje sítí 5G v České republice, cesta k digitální ekonomice. Tady jsou ty hlavní oblasti, kterým se věnuje. Hodně mluvíme teda o vytváření toho ekosystému, spolupráce státní správy, zračení na trhu, včetně měst, obcí, akademické sféry a tak dále. Zároveň se snažíme dotknout těch identifikací překážek a problémů, které omezují zavádění sítí 5G, taky se k tomu asi můžeme nějaké míře dostat. A eliminaci negativních jevů. Nějakým způsobem se tam vyjadřujeme i k tomu problematice dezinformací, kterou ale potom rozpracováváme v rámci 4 pracovních skupin, které vznikají pod platformou, která vznikla na základě té 5G strategie, to je 5G aliance. Takže vlastně v těchto dnech bychom rádi jako rozjeli celou tu platformu, tak jak je byla namyšlená v rámci 5G strategie, ale to neznamená, že v rámci už těch 4 podtéma, která jsme identifikovali jako klíčová, už se nedělou různé aktivity dneska. Nejvíce aktivní je teda, k tomu se určitě vrátíme, tady je pracovní skupina, která de facto už běží k fake news, kde máme mnoho už výstupů a samozřejmě i trošku situace třeba v Jeseníku nám pomohla se ještě více mobilizovat. A směřujeme k nějaké, jako řekl bych, k ještě koncepčnější informační strategii, jakože už mnohé aktivity se dějí, a se k tomu ještě dostanou. Samozřejmě důležitá je kybernetická bezpečnost, zase s 5G toolboxem se zase zvýšila potřeba toto téma řešit. Děkujeme za hezký seminář ve sněmovně na tohle téma před asi 3 týdny, ale určitě se chceme věnovat debatě o aplikacích pro průmysl. Máme tady podněty z různých částí českého průmyslu k tomu řešit větší provazu 5G a průmyslových aplikací a samozřejmě města a obce. Města a obce, tady se nebavíme jenom o těch 5 testovacích městech, která jsou důležitá, ale bavíme se obecně o tom, jak ve spolupráci s městy a obcemi urychlit rozvoj sítí nové generace. Ve spolupráci s operátory jsme navrhli věc, kterou musíme dořešit, jak přesně teda v detailu pojmeme, statut takzvaného 5G ready města, což není jenom o tom, že tam souvisí ty vysílače, ale to 5G ready město by mohlo být takové město, které má aktivní přístup k rozvoji digitálních služeb, který pomáhá nějaké osvětě mezi obyvateli, které pomáhá výstavbě digitální infrastruktury. Takže to je debata, kterou bychom rádi vedli tady v téhle druhé skupině samozřejmě v detailu to může znamenat nad spoustu věcí, různých přípoloží ke kanalizacím, různých debat o výsadbě stromů versus výstavba digitální infrastruktury a tak dále. Tak já se teda dostanu k těm fake news, protože to je a zdravotním rizikům. Je to velké téma, možná ještě zmíním, že jsme tady pana kolegu Vavrušku, tak jsme ještě udělali takovou hezkou analýzu, která taky visí na webu MPO, která pojímá, řekl bych, komplexně témata spojená s rozvojem 5G, včetně zdravotních rizik. To tady nemáme zmíněný, ale určitě tady máme v poslední době poměrně jako dost aktivit, kdy se snažíme ve spolupráci s dalšími státními institucemi vyjadřovat k tomu, jak to s potenciálními riziky 5G sítí je. Udělali jsme ve spolupráci, myslím, že tohle je tahle zpráva, že to nebylo jenom MPO, ale ve spolupráci s MMR a s Ministerstvem zdravotnictví společné tiskové prohlášení, které, jak říká, základní
vlastně principy toho jak to s těmi riziky je, s odkazem na různé studie, včetně studie Státního zdravotního ústavu, kterou jsme iniciovali už na konci loňského roku a vyšla někdy tuším na přelomu listopadu a prosince, je zveřejněna na webu Ministerstva zdravotnictví, SZU a MPO. A různě se věnujeme aktivně komunikaci v médiích. Zároveň běží pracovní skupina pro fake news v rámci toho, co vlastně jakoby ta pracovní skupina přeběhla tu samotnou 5G alianci. Takže tady tyhle subjekty zhruba jsou ty primární subjekty, které se tomu se v rámci té pracovní skupiny, která opravdu má jako většinou formou nějakých videohovorů, setkání každý týden, řeší se neustále nové aktivity, ať už vůči jednotlivým městům, tak různá průřezová aktivity. Ale máme tady spolupráci s Ministerstvem vnitra, které má tu jednotku pro, nevím, jestli tady někdo z Ministerstva vnitra, jednotku pro boj s těmi hybridními hrozbami. Takže tam taky jako nastavujeme spolupráci. Myslím si, že tady toho je zrovna oblast, kde si myslím, že jsme našli velmi konstruktivní spolupráci s asociací poskytovatelů mobilních sítí a zapojili jsme mnoho zástupců akademické sféry, jak z oblasti teda čistě elektromagnetického záření, tak i jiných, jako řekněme, lékařských profesí. Myslím si, že v jeseníku byla velmi, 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 velmi zajímavá, náročná 3,5hodinová debata s několika vědci. Věřím, že to pomohlo. Myslím si, že ta debata byla osvěžující pro leckoho, i když to bylo teda velmi náročný. A myslím si, že bylo dobře, že proběhla. A chceme v těch debatách se zapojením akademiku pokračovat. Já bych jenom zmínil, že samozřejmě, ale to není jenom český problém. Jo? Myslím si, že je mnoho zemí na světě, které mají třeba ten problém mnohem intenzivnější z různých důvodů a třeba i to, že se to bylo špatně uchopeno od začátku ze strany komunikace státu či jakéhokoliv jiného důvodu. A existují poměrně, jako řekl bych, respektované mezinárodní instituce, které se tématu zdravotních rizik spojených s elektromagnetickým zářením, a jenom teda pro dodám, že jak termální, tak netermální dopady, tak určitě tady máme Mezinárodní komisi pro ochranu před neionizujícím zářením, která na svém webu má velké množství různých závěrů studií, které se tomu věnují, termální, netermální dopady, a taky se tomu speciálně věnuje Vědecký úřad Evropské komise pro zdravotní rizika. Tady taky můžeme poskytnout odkazy na výstupy mnoha studií, se kterými chceme dále pracovat a myslím si, že ty závěry většinou bývají obdobné. A ještě na závěr té své prezentace, já bych se vrátil ještě zpátky k městům. Já už jsem tady zhruba jako naznačil, co je ta myšlenka těch 5 měst. Já všech těch 5 měst podalo primárně inovační projekt, každý nějakým způsobem jiný, každý jiným způsobem zajímavý. A znova říkám, to těch 5 měst není o tom, že by prostě že by tam operátor nebo kdokoliv jiný přivezl nějaký vysílač a nechal prostě zářit prostě z toho vysílače na lidi a testovat, co to s těmi lidmi udělá. O tom to vůbec není. Je to o tom právě, jako Jeseník, Plzeň, to jsou dvě města, kde jsme zatím byli s tou naší roučou, tak my viděli jsme spoustu aplikací, které prostě opravdu můžou pomáhat lidem. Už tady byly jmenované Jeseník, jako já Jeseník znám, jako, protože tam jezdívám osobně turisticky a prostě nečekal jsem, nevěděl jsem za ta leta, co Jeseníku jezdím, že tam prostě je takhle jako opravdu úžasné gymnázium, i ta střední průmyslová škola byla, řekl bych, taky jako velmi, velmi progresivní, ta firma Phoenix, jakoby jako úžasná věc v oblasti úžasně úspor v energetice, vlastně ten testovací dům, který tam mají postavený, je tak jako svého způsobu jedinečný. Vznikl ve spolupráci s UCBem, což je jako Centrum pro energetické úspory, které funguje pod ČVUT. Jako opravdu, jakoby s veškerou svou Jeseníku nečekal jsem, že něco takového tam bude. A zde Plzeň je jakoby tak vysoce komplexní projekt, je to dáno tím, že město Plzeň je prostě, jakoby, že technické, pan Kulal to tady říkal,
s technickou univerzitou, ale samozřejmě jako je tam zase jako podobně jako v Jeseníku je vidět, že ten projekt 5G města nepřišel jakoby z ničeho nic, ale že prostě zapadl do nějaké dlouhodobé strategie něčeho, čemu se říká Smart City, a vlastně některé z aktivit, které už běží, se prostě jako povýší na vyšší úroveň díky tomu, že se zapojuje do toho projektu těch 5G Smart City. A my právě z toho titulu spolupracujeme s Ministerstvem pro místní rozvoj, které gestorem vlastně tématu Smart City na tomhle projektu, protože myšlenkou je opravdu udělat ta města chytřejší a lepší pro život obyvatel. A to díky využití 5G. Není hlavní zkoušet 5G, ale jakoby vymyslet to, jak 5G může pomoct lidem. Takže tady vidíte nějaké zhrnutí těch hlavních aplikací. To, co jsme viděli prostě na místě, bylo zatím výborný. Ještě nás čekají ta tři další města. Některá trošku znám už z dřívějška, některá míň, takže sám budu zvědav. Takže to bylo ještě k pěti městům, se které debatě můžeme vrátit. Jenom ještě možná chci říct, už to tady trošičku zaznělo, samozřejmě součástí naší debaty v těch městech a nevadí nám určitě naopak. Účastní se diskuzí je debata ohledně prostě zdravotních rizik. Rádi se do nich budeme dál zapojovat, rádi přivezeme další experty, rádi budeme prostě součástí diskuzí v těch dalších městech se zástupci akademické sféry a tak dále. A snažíme se, aby to i tohle byla součást té naší informační kampaně pro řekl bych, uvedení těch věcí na prvou míru ohledně 5G. Tak a úplně poslední věc, jenom protože já jsem pořád mluvil o těch jakoby hezkých nadstavbách na 5G, ale samozřejmě víme, já jsem tady zmínil, sítě nové generace musí stát na kvalitní digitální infrastruktuře, takže tomu se věnujeme. Taky vzniká nový národní plán pro roky 2021-2027 pro sítě s velmi vysokou kapacitou. Ten by měl být někdy tak jako do podzimu hotový. Děláme některé konkrétní projekty. Já osobně jsem velkým fanouškem projektu Broadband Competence Offices, což je projekt regionálních koordinátorů pro rozvoj vysokorychlostního internetu. To znamená lidi v terénu, kteří budou jezdit do obcí, už jezdí do obcí a pomáhají jim řešit problémy spojené s výstavbou digitální infrastruktury, dotační, nedotační. Máme akční plán 2.0 pro ta nedotační opatření, který schválila vláda v listopadu, a mnoha z těch opatření realizujeme. Některá z nich asi dojdou i do sněmovny, že budeme moc rádi za tuhle debatu i tady. Týká se to například služebností nebo další koordinace výstavby jako liniových staveb. Takže tomu se samozřejmě věnujeme. Chtěl jsem teda tou svojí prezentací ukázat, že to je mnohovrstevnatý problém, snažíme se věnovat všem těm vrstvám. Není to prostě jenom o tom spektru, je to velmi, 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 velmi komplexní věc, ale myslím si, že Česká republika se toho chopila dobře, máme tady hezky příklady konkrétních projektů a považujeme rozvoj 5G za součást digitální strategie České republiky. Děkuju. Já děkuji panu náměstkovi za tenhle komplexní příspěvek a zároveň za to, že mi tady zůstane pro tu následnou diskuzi. A viděl jsem Patrika Nachera, že bych chtěl nějakým způsobem reagovat, tak mu dávám slovo krátce. No, já bych chtěl, protože já bych chtěl tak trochu nastavovat jako to zrcadlo, aby tady opravdu zazněly i ty jiný názory, a předtím, než vystoupí odborníci i kolega z ČVUT, tak bych chtěl právě položit ty obavy a ty otázky, které nejčastěji ti lidé kladou, takže bych využil i to, že tady je pan náměstek, protože jak jsem si všiml, ta čtvrtá skupina se právě týká těch dezinformací a toho, já bych spíš to nazval jakoby jako informační nějaká báze o tom, co to je 5G, co to umí, co to neumí, jestli to potřebujeme, jak se to bude projevovat, jakou přidanou hodnotu to těm lidem a tomu potom státu, společnosti nabídne, protože jedna věc je, jak jsme se tady bavili o tom, co jsou pocity, že člověk má nějaký pocit, to asi nikomu jako nevyvrátíme. Druhá věc je, a to mě zaujalo, jak ukazoval Martin, že ty lidi přesvědčí některý, který chtějí o tom diskutovat, kde nejde o ty pocity, tak přesvědčí právě debata buď s odborníkem, nebo nějaký, já nevím, jak to říct, jako pokus. Já jsem tam viděl, jak je vliv na proudění té vody a tak dále. To znamená, já jsem se chtěl zeptat, jestli ministerstvo právě připravuje něco takového,
co by jakoby šlo do vnitřnosti, ukázalo nějaké jakoby fyzikální vlastnosti, něco, co se skutečně bavíme o tom, že to buď je, nebo to není, ne o tom nějakém pocitu, protože samozřejmě každý z nás má nějaké zkušenosti s tím, to, že člověk, když dlouho telefonuje, tak se mu zahřívá ucho, to jsem teda teďka slyšel poprvé o půl stupně. Je pravda, já třeba když hodinu telefonuji, mám to na uchu, tak jsem si všiml, že mě pak začne bolet hlava, takže má to nějaký jakoby vliv, samozřejmě tohle to má, ale tyhle ty pocity a to taky, a tyhle ty zkušenosti člověk má. A samozřejmě to může pak ovlivnit ten jeho názor. Stejně tak jako ta debata, jestli když člověk jako v noci spí, jestli má mít ten mobil, jakoby, jestli vadí nebo nevadí, že ho má u hlavy, nebo ho má mít v jiné místnosti a tak dále. Takže já bych tohle chtěl využít, to, že tady je pan náměstek, tak tu jednu otázku jsem mu dal, jestli jak ministerstvo průmyslu se chystá právě debatovat na této úrovni, jo? Aby to nebylo o tom, vy šíříte dezinformaci, takhle to není, pojďme dál. Jo, to si myslím, že jako je málo, jo, že tohle je málo, že ty lidi se zaslouží jakoby nějaký, řekněme, hlubší nebo vědeckější jakoby postup. A ta druhá věc je pro ty, kteří budou následovat, tak já tady jenom řeknu ty nejčastější věci. 5G nic nepřináší, maximálně umožní jakoby víc sledovat lidi. Nikdo 5G nepotřebuje, je to jenom o penězích pro výrobce zařízení, už i přechod od 3G ke 4G v podstatě nic nepřinesl. Jako čtu nějakou jako zpětnou vazbu, musí to tady zaznít, jo? Protože jinak by ty, jak se budeme přesvědčovat jako přesvědčený, jo? To pak taková konference nedává smysl. Pravda je taková, že 5G sítě nepotřebujeme, nemáme pro ně reálné využití za situace, kdy plně dostatečně nefunguje neomezeně 4G, tudíž tlačíte zbytečnou technologii. Takže to jsou takové věci, které tady nejčastěji zaznívá, stejně tak jako tvrzení kohokoliv, že tato technologie je bezpečná, je potřeba brát s rezervou a požadovat odborné studie. Jsme zase u té odborné studie. Hlavně tato debata by měla být veřejná. Tak aspoň tohle jsme pánovi splnili, že je veřejná, nahrává se to, bude se to pouštět a je potřeba se k tomu vracet. Je pravda, to bych tady potrhl, že ta doba koronavirová tomu dala ještě další rozměr, protože se vlastně objevily věci, které my jsme tenkrát v tom únoru tam vůbec neřešili, protože jsme nevěděli, že neexistoval ještě koronavir. Takže i na to bych já poprosil kolegy, protože i to se často opakuje odpověď. Tak já jsem mluvil za tu vsuvku, ale muselo to tady zaznít, aby ty, co budou reagovat teď, tak aby to vzali v potaz. Jo, aby jsme se tady fakt jako si neříkali, jak je to všechno skvělý, ale reagovali na ty lidi a jejich reální dotazy. Děkuji. Můžu na to teda zareagovat? No. Jo, tak. Já bych řekl, ne, to je určitě správný dotaz. Já nevím, jak to, jakoby znamená to, co jsem říkal, určitě takhle, jakoby já jenom, my jako respektujeme samozřejmě názory občanů, a jako mají na ně právo a jako rozhodně ta naše debata není o tom, jakoby aspoň ta komunikační kampaň není o tom, vy říkáte, vy šíříte jakoby nesmysly, tak se s váma nebudeme bavit, naopak, jo, jakoby, myslím, že ta jako snaha se to diskutovat, určitě dát prostor prostě různým názorům, myslím, že Jeseník to ukázal, a to byla teda spíš zásluha kolegů z Jeseníky, že to tam takhle se zvali, ukázal, že to bylo, že jako není to jednoduché, ale je to možné, ta diskuze. Já jako určitě říkám, že my se ani nebráníme třeba jakoby dalším odborným studiím, pokud se definuje ten prostor, kde jakoby to jakoby opravdu je efektivní. To, co já jsem tady trošku schválně ukázal, že jakoby existuje jako obrovské množství výzkumu a často potvrzeného výzkumu, to, který jakoby už se asi nevyvrátí, který jako je zhrnutý na stránkách těch dvou, minimálně těch dvou organizací, které jsem tady zmiňoval. Ale jako pokud vydefinujeme nějaký prostor pro oblast, která jako není nějakým způsobem ještě prozkoumaná dostatečně, nebo nejsou ty závěry z těch studií jako dostatečně potvrzené, no dobře, tak se tomu klidně věnujeme. To je jedna věc. Druhá věc, tu debatu chceme vést jako názorně, jakoby se všemi skupinami obyvatel. Já mám tady koukám na kolegu Petra Vítka, který vlastně vozí a zatím jsme ho nepoužil, možná použijem, protože byste zmínil, jako udělejte to nějak jako názorně. Názorně, tak já nevím, protože jestli si říct, ale jako vozí pingpongový míček, kterým hází na zeď a tím jakoby ukazuje, jak neionizující záření, jak se jako pravděpodobností asi může narušit tu buňku. Pingpongový míček versus zeď, jako to jsem řekl ve velké zkratce, ale tak nějak, jakoby snažíme se tak jako názorně, bude teď video
který připravujeme. Tam si myslím, že jsme našli tu konstruktivní spolupráci s asociací tady, takže bude video, které by to mělo vlastně popsat taky, jako řekl bych, takovým jako velmi názorným způsobem, a kde ta rizika reálně jsou, kde nejsou, trošku z inspirace z toho, co udělal BBC, a mělo by být dostupné, jak teda jako v televizi, předpokládám, že Česká televize to odvysílá, tak samozřejmě na sociálních sítích. A samozřejmě ten web jakoby by měl dávat co nejobjektivnější informace o tom, jaký je jako stav poznání, k čemu to je. A ještě chci říct třetí věc, a samozřejmě toho, jak těm zdravotním rizikům, a třetí věc, jako rádi bychom pokračovali v tom vysvětlování přínosu 5G. A znovu říkám, jako já nepovažu 5G za revoluci, mě jako prostě vždycky trošku překvapuje, a jako nevyvíjám se teda batě, a překvapuje mě, že prostě jako 4G, prostě jako vím, že při přechodu na 3G, z 3G na 4G byly taky nějaké debaty, které rozhodně nebyly tak jako intenzivní, ale přechod z 4G na 5G, jakoby to 5G, které tady dneska máme třeba i v Praze, možná to, až sem to do září z toho náměstí Míru, jestli to někdo z autu, aby nám to potvrdil nebo ne, tak to prostě to je jako tam ten jakoby technologický rozdíl oproti tomu, co už běží na 4G, je minimální, běží to na 3,7 GHz, což jako prostě máme jako prostě stovky vysílačů v České republice. Je tam jako možná, jestli to někdo z autu, tak by se líp než já, ale jako prostě to není jako velká revoluce, jo. Takže ale snažíme se teda vysvětlovat ty přínosy, ty možné aplikace. Myslím si, že právě jsou výborných všech 5 měst. Za ty dvě, kde už jsme byli osobně, to můžu hrozně potvrdit, jako ukazují, co všechno může občanům to 5G přinést. Takže to je trošičku odpovědět třeba jakoby na to, co jste tady vlastně zmiňoval, jako jedná se, já nevím, jestli to bylo z nějakých sociálních sítí, pravděpodobně dotaz. Takže tolik jenom takhle, jako, že to není, že bychom to takhle spošovali tu debatu. Já jenom doplním ještě pana náměstka. My připravujeme video a nejlepší je udělat veřejný příslib, aby jsme se k tomu skutečně zavázali, že bude velmi rychle hotové. A to video bude o tom, že jdeme ve spolupráci s Ministerstvem průmyslu z ČVUT, budeme měřit výkon vysílače, 5G vysílače v Praze. Budeme ho měřit speciálním měřákem, který měří tu intenzitu toho záření, a bude se to měřit přímo před tím vysílačem zhruba v metrové vzdálenosti a potom na tom náměstí, kde ten člověk v podstatě má telefon třeba v ruce, a pak uděláme i měření, jak to vypadá, když člověk má telefon u ucha, a k tomu budou odborné komentáře, a mělo by to v podstatě ilustrovat to, co to reálně to záření je a co dělá. Takže tady to připravujeme. A potom ještě k tomu vašemu, pane poslanče, jak jsi tam zmiňoval 3G, 4G, že paní neví, k čemu potřebuje 4G. Já paní neznám, tak nevím, jak je zvyklá si zjednodušovat život, ale od doby, co máme 4G, tak já tady v tom mobilu mám lítačku, nemusím nosit legitku, nemusím nosit peněženku, protože tam mám veškerý bankovní karty, a jediný, co potřebuju k tomu, abych fungoval, je, že mám v kapse tenhle ten telefon. Kdybych chtěl být ještě hodně high-tech, tak nemám ani klíče od bytu, protože mě to všechno otvírá ten telefon. A to jenom díky tomu, že máme 4G síť, díky tomu, že v tom telefonu mám rychlej internet, tak si můžu takhle zjednodušovat život. Tak to je možná taková nejjednodušší ukázka toho, co nám ty 4G sítě dneska přinesly, a to 5G bude zase ořát ještě dál. Děkuji. Jestli Patrik už nic nebude doplňovat, tak předám slovo panu inženýrovi, docentovi Zdeňku Bečvárovi z ČVUT. Tak, slyšíte mě? Dobré odpoledne, nebo dobré poledne. Já bych měl teďka říct něco o tom, co jsou to sítě 5G, ale ono, drtivá většina toho, co jsem chtěl říct, už tady zazněla z úst mých předřečníků, takže já si to zkusím nějakým způsobem buď to potvrdit, možná něco vyvrátit, já nevím, případně rozšířit a doplnit o nějaký můj osobní názor. Ten můj osobní názor je podpořený tím, že vývojem a výzkumem v oblasti mobilních sítí se zabývám zhruba 15 let. Nedokážu přesně říct, když jsem se začal zabývat sítěma mobilní 5. generace. Protože, jak už tady přede mnou zmiňoval pan náměstek, přechod mezi 4G a 5G vědci, výzkumníci nevnímají. Já prostě dělám výzkum v oblasti mobilních sítí, a jestli pak organizace ITU, Mezinárodní telekomunikační unie, tomu dá nálepku 4G, 5G, 6G nebo cokoliv, to je úplně, to není podstatný. Prostě 5G je komerční nálepka, podle mého osobního názoru. Jo, je to prostě, je to nějaký milník, který říká, že sítě 5. generace budou garantovat určitý parametry komunikace. Mezi první verzí sítí 4. generace a poslední verzí sítí
třetí generace. Vzniklo 5 až 7 standardů. Záleží na tom, co budeme považovat za standard první generace. Oficiálně je to verze 10, pokud se nepletu, ale zpětně i verze 8 a 9 jsou považovány za síť čtvrtý generace. To je jenom pro ilustraci, že máme během 10 let, kdy přecházíme ze 4G na 5G, vzniklo 5 až 7 verzí standardů a spousta věcí je průběžně zkoumána, analyzována a do budoucna budou přidávány do standardu. Takže to není tak, že bychom měli 4G, pak nic a pak najednou 5G. Ten pokrok je kontinuální. Pan náměstek, souhlasím teda, že se takhle vyjadřuji k tomu, co jste říkal, ale zmiňoval, že 5G jsou spíš evoluce než revoluce a to je přesně můj názor. Z mýho pohledu 5G není zas tak zásadně revoluce, zejména pokud se na to koukáme z pohledu běžného uživatele, který má mobilní telefon, na tom kouká na video, poslouchá hudbu. To je rozdíl, já se obávám, a teď se teda omlouvám tamhle kolegům z Outu, já si myslím, že běžný uživatel nic zásadního úplně nepozná. A já si osobně myslím, že kdyby operátoři začali stavět sítě 5G proto, aby si uživatelé rychleji stahovali filmy, tak se jim to nikdy nevrátí. Tak to, máme tady pana předsedu asociace provozovatelů mobilních sítí, možná bude mít jiný názor. Já si nedovedu představit, že by operátor postavil síť 5G a doufal, že mu to zákazníci zaplatí na datech. To je z mého pohledu absolutně nereálný. Prostě ten rozdíl mezi 4G a 5G prostě podle mě nebude tak znatelný, že by za to uživatelé chtěli platit, možná nějaká malá skupina, že bude ochotná za tohleto zaplatit, ale to by podle mě nedávalo smysl. Jo, jasně. Naprosto souhlasím. Ono je totiž paradoxní, že ono z toho 5G si trošku téma udělali politici, jo? Že tím, jak začali dražit ty frekvence a chtějí dostat ty peníze za ty frekvence, tak samozřejmě se snaží občanům říct, že 5G pro ně bude znamenat revoluci, ale ona reálně ta revoluce, pokud bude pro někoho, tak je to primárně pro průmyslové firmy a pro ten průmyslový sektor. My jako uživatelé ty výhody té 5G sítě následujících několik let neucítíme nijak zásadně, protože ta současná 4G síť má dostatečnou kapacitu a i v koronakrizi to bylo vidět, že ty sítě fungovaly úplně bez problémů a v podstatě jako není teďka před náma něco, že bychom potřebovali masivně zrychlit přenos dat v našem mobilním telefonu. To přijde. Přijde to třeba za 5, za 10 let, ale nepřijde to zítra. To znamená, jestli někdo ucítí přínosy 5G, tak to bude v první řadě průmysl a přeneseně česká ekonomika, protože díky tomu se bude moct jednodušeji robotizovat a zvyšovat efektivita našich podniků, ale my jako uživatelé k tomu dojdeme až po nějaké době. Přesně tak, mobilní sítě 5G jsou klíčové zejména pro průmysl. No samozřejmě i běžný občan to může pocítit, protože tady byl zmíněný jeden z use caseů vzdálený operace, tak tam samozřejmě, když bude expert na určitý typ operací, například v Praze, a vy budete potřebovat rychle operaci na druhém konci republiky, tak ten doktor lékař se k vám nedostane, ale díky nástupu 5G sítí bude do budoucna možné, ne teď, ne za 2, ne za 3 roky, já to vidím v horizontu, řekněme, k 10 letům, bude možné provádět operace vzdáleně. Jo, to je, takže i pro běžné občany to můžeme dopat, ale mobilní sítě 5G jsou tady revolucí z pohledu průmyslu. S tím naprosto souhlasím a to je i můj názor. Ale můžu teda, jo, no. Ale zase, já jsem, jako, pokud jde o ty zdravotní rizika, o tu debatu v té společnosti, tak ta právě při nástupu 5G je zatím jako nejintenzivnější. Jo, já vím, že tady Robert Kájček říkal něco, že se to debatovalo při nástupu GSM a on má od té doby 3 dcery, ale teďka jakoby ta debata o těch zdravotních rizicích a to způsobuje teďka neintenzivnější, takže čím si to jako vysvětlujete, jo? Když ten přechod, jak vy říkáte teďka z toho odborného hlediska mezi 4G a 5G, není tak významný. Já se nedokážu úplně vyjádřit k tomu, jak to bylo mezi 3G a 4G, protože v tu dobu jsem byl doktorant a tohle to jsem nevnímal příliš, takže já si vůbec nejsem vědom toho, že něco probíhalo. Já už jsem to říkal, můj názor je ten, že obecně mobilní sítě jsou extrémně komplexní problém. Já možná to trošku spojím i s komentářem k tomu, co tady padlo za dotazy. Dneska většina laické veřejnosti slyší 5G a dává rovnítko k tomu, že 5G rovná se takzvané milimetrové vlny, to znamená frekvence v řádu 10 GHz. To je absolutně extrémní zjednodušení a je to nepravda. To, že 5G může využívat i tyhle ty frekvence, ty vyšší, to je 1% je moc ze sítí 5. generace. Tenhle ten aspekt je prostě zanedbatelný. Sítě 5G nejsou jenom o tomhletom. Sítě 5G fungují na současných frekvencích. To konec konců máme tady důkaz. Operátoři spouští sítě 5G na současných frekvencích. Takže
prostě tyhle ty vyšší frekvence v České republice ani nevím o tom, že by se uvažovalo v současné době o dražbě, to můžeš tak možná. Já jsem koukal teďka na plán, někde Qualcomm to prezentoval, tam Česká republika vůbec není zmiňovaná o tom, že by o milimetrových vlnách uvažovala. Uvaha je, jenom tam koukám na pana člena rady ČTU, pana Eberta, aby když tak korigoval, ale tak uvaha je, jenom myslím tam, že vlastně, jak to vidíte s veřejnou konzultací a jejími výsledky, tak možná bude nejlepší. Předáme se. Je, že jsem ho takhle vyzval k 26. Dáme chodící, ano. Poprosím, panu. Dobrý den, Marek Eber, Český telekomunikační úřad. Jenom krátká reakce. V tuto chvíli naším hlavním úkolem je aukce kmitočtu pro sítě páté generace v pásmech 700 MHz a do prodání vlastně kusu pásma 3,4 až 3,6 GHz. Pardon. A jinak teda byla tady zmínka o 60 GHz, pásmu k 60 GHz, tam musím říct, že v tuhle chvíli to pásmo je bezlicenční, my tam máme pouze systém registrace, to znamená, tam se žádná aukce nepředpokládá. A souhlasím s tím, co jste říkal, že jakoby využití těch vysokých kmitočtů pro sítě páté generace je jako skutečně marginální. A možná ještě pásmo 26 GHz, které je hodně uvažováno, tak tam jako je záměr České republiky nebo Českého telekomunikačního úřadu do konce roku otevřít prostor v rozsahu 1 GHz šířky pásma pro využití. A nicméně zatím ty návrhy, které máme, se nekloní k nějaké aukční proceduře, ale v zásadě k uvolnění pro individuální oprávnění za standardizovaných podmínek. Tak to je na vysvětlenou. A možná, že krátká reakce na úplně první vystoupení pana poslance Králíčka. Vy jste mluvil o tom, že O2 používá kmitočet, který v zásadě... Tak dobře, takže využívám, pardon, omlouvám se, tak jenom chci potvrdit, že ty kmitočty, které O2 používá, jsou kmitočty, které získalo v aukci předcházející v roce 2017 a mají pod licencí, to je pod přídělem. Tak to je na vysvětlení. Děkujeme za vysvětlení. Já bych tomu ještě možná doplnil. Frekvence, které je možné používat, jsou definované standardizační organizací 3GPP, Third Generation Partnership Project, a jsou v dokumentu, jestli se to nahrává, tak kdyby to někdo chtěl, poznamenaný TS38101. A tam jsou vyjmenované 4 frekvenční pásma a frekvence 70-100 GHz tam nejsou. Jo, to je jenom pro informaci, že prostě pro tyhle ty pásma vůbec v současné době nejsou. Vím, že pro Release 17 se uvažuje o pásmu okolo 60-70 GHz, zatím je to v diskuzi na úrovni standardizace. Nicméně i to, co je ve standardu, tak to neznamená, že se ty frekvence musí používat. To je asi ta nejzásadnější informace. Tam jsou všechny frekvence, které je možné využít. To, které frekvence se budou používat, to je pak na jednotlivých regulátorech. A já bych ještě tohleto rozvedl trochu dál. Lidé se bojí toho, že najednou tady budou jen vysoké frekvence. Dobře, za 10 let třeba budou tyhle ty frekvence využitelné pro operátory. Já si zase nedovedu představit, že by se našel operátor, který postaví na frekvencích 26 GHz, 50-60 GHz celonárodní síť. To by znamenalo, teď já to nemám spočítat, ne? Možná miliony základnových stanic, protože na takových frekvencích není možné komunikovat na vzdálenost vyšší než řádově kolem 100 metrů. A už nad 100 metrů je komunikace velmi neefektivní a nevyplatí se. Jo, takže to prostě toto by nedávalo vůbec ekonomický smysl. A i kdyby náhodou to operátor dostal zadotovaný, tak by všechny tyhle ty základní stanice musel udržovat a zrujnovaly by ho poplatky. Takže já jsem přesvědčený, že kdyby se operátor rozhodl pokryt jedno třeba krajské město takovouhle frekvencí celoplošně, tak možná než to pokrytí realizuje, tak zkrachuje. Jo, to je můj osobní názor, zase je možný to doplně, já nejsem ekonom nebo nevidím do financí operátorů, ale prostě, jak říkám, jednou základnou stanicí pokryjete řádově desítky metrů. Ono to pak vede na další obavu lidí, která je spojená s takzvanýma malýma buňkama, to znamená, že budeme všude základnou stanice, že jich bude hodně. Jo. To je spojené s tím, že lidé mají očekávání, že najednou sítě páté generace zvýší přenosové rychlosti a podobně, ale jak už jsem říkal, to není primární cíl mobilních sítí páté generace. A řekněme, častější rozmístěvání základnových stanic se dá očekávat v místě, kde bude vysoká koncentrace lidí, kteří vyžadují vysoké rychlosti přenosu dat. To nebude někde v malém městě. To já si dovedu představit, že tohle to bude třeba někde na letišti nebo v takových prostorách, jo, kde lidi čekají, nemají celý den co dělat, tak třeba čekají na další letadlo, možná na nádraží. Nicméně zase to nejde dělat úplně v prostorách vnitřních, které jsou členitý, protože vyšší frekvence se vám si nedostanou přes zeď, ani přes okno. Takže vy, když budete mít vysílat za oknem a budete mít vysílat 100 metrů od sebe na frekvencích 26 GHz, tak prostě doma
se nejspíš k tomu vysílači ani nepřipojíte díky útlumu zdi, protože čím vyšší frekvence, tím vyšší útlum šíření signálu, tím nižší pokrytí. Jo, takže tohleto je zase další věc, která podle mě by nedávala ekonomický smysl. A ještě jednu věc jsem chtěl zmínit, a to se týká aspektu toho, jak vůbec odlišit vliv sítí páté generace. Protože často se mluví o tom, už jsem říkal, sítě páté generace rovná se vyšší frekvence. Doposud já asi nejsem vědom, já nejsem odborník na vliv elektromagnetických vln na člověka. To není moje specializace, k tomu já se nechci vyjadřovat. Já vím jenom to, co si přečtu v odborných článkách, ale nejsem na to expert. Každopádně, zatím si nejsem vědom toho, že by byly prokázány nějaký dlouhodobý vlivy. To tady pan náměstek už zmiňoval. Vy jste zmiňoval, že když máte telefon hodinu u ucha, že vás bolí hlava. Já jsem si říkal, jestli to není tím, koho máte na druhé straně telefonu. Že... Možná, když by tam byl někdo příjemný, tak vás ta hlava bolet nebude. Ale... tam... To jsou krátkodobý vlivy, dlouhodobý, pokud jen tak nejsou ověřeny, ale jak říkám, nejsem na to odborník, nechci se k tomu vyjadřovat. Jiný aspekt pak je, který ale bohužel se dneska nediskutuje a neslyšel jsem ho ani třeba u těch předřečníků. Například tady jste mluvili o tom, že chcete měřit sítě 5G. Tam je dost podstatný, aby při měření úrovně signálu sítí 5G byly zohledněny všechny aspekty sítí 5G, protože dneska si veřejnost sítě 5G dost často redukuje na to, že máme základnou stanici, často nazývanou vysílač, což je hodně nepřesné, ale budiš, a telefon. Nicméně to je rádiový rozhraní, který je nějakým způsobem řízený. Existuje celá řada algoritmů a řešení, které umožňují omezit takzvanou interferenci, to znamená rušení mezi základnovými stanicemi. Máme vždycky několik základnových stanic, ty obsluhují uživatele, kteří jsou jim relativně blízko. Problém jakýchkoliv komunikačních technologií je interference. To znamená, že jedna základnová stanice obsluhuje jednoho uživatele a kus vedle něj je další uživatel, který je obsluhovaný jednou základnou stanicí, tak základnou stanice navzájem tvoří rušení druhému uživateli. Rušení a jeho úroveň má v zásadě stejný vliv jako zvyšování kvality užitečného signálu od té stanice, která nepřijá data. Když dokážeme potlačit interferenci, tak nemusíme vůbec zvyšovat vysílací úrovně, naopak můžeme vysílací úrovně snížit. A to se spojí s třetím takovým aspektem, který často já slýchám, že lidé mají strach z něčeho, co se nazývá beamforming, česky tvarování paprsku, ale to, že máme velké antény, které dokážou zaměřit vysílání na jednoho konkrétního uživatele. Dost často to bývá zkreslováno, takže se jedná o paprsek typu laserový ukazovátko. Tak to rozhodně nebude. Rádius toho paprsku bude mnohonásobně vyšší než rozloha jednoho člověka. A tam nejde o to, že my bychom na toho uživatele zaměřili celou energii. Díky tomu, že my tím, že budeme omezíme vysílání a rušení k ostatním uživatelům, tak pak těm ostatním uživatelům nemusíme vysílat vyšší úrovni. My naopak můžeme dokonce ještě úroveň snížit. A díky těmhle chytrým technikám, to je jedna z nich, ono je spousta v mobilních sítí, velká část z nich už byla definovaná ve standardech 4G, nicméně pokud vím, zase možná operátoři mě doplní, nejsou moc implementovány v praxi zatím, měly by být implementovány až se sítěma páté generace. Takže právě úroveň rušení, který stejně způsobuje ozařování úplně stejně jako váš užitečný signál, přes který si stahujete data, když to hodně zjednoduším, tak úroveň rušení, ozařování tím rušením bude výrazně nižší. Takže to, bohužel tenhle ten aspekt té řídící vrstvy není moc diskutován. Já popravdě, když jsem hledal různé studie, tak jsem nenašel nic, co by se tímto zabývalo. A to ani v zahraničí, musím říct. A nevím, je to možná tím, že celá tato problematika je extrémně komplikovaná. Když jsem poprvé viděl, že mám v 10 minutách představit sítě 5G, tak jsem přemýšlel, jak to udělat, protože na ČVUT na to máme jeden základní předmět a pět dalších doplňujících, který vysvětlují, řekněme, 5% mobilních sítí. A předpokládáme, že studenti mají základy, jo? Takže se vysvětlit mobilní sítě páté generace, tak bychom tady mohli sedět. Kdybychom teďka začali, tak ve 12 skončíme, ale ve 12 na Silvestra možná. Jo? A jeli bychom non-stop. A hlavně bychom to asi nebyli schopni vysvětlit, protože v České republice podle mě nemáme dostatek odborníků, kteří by dokázali pokryt úplně všechny aspekty. No, takže to tak ve stručnosti. Tak děkuji, že i v rámci toho časového prostoru, který jsme vám dali, jste nás... Ono už toho většině bylo řečeno, takže... ...provedl svým pohledem.
a možná i rozšířil obzory. Pokud nikdo nechce reagovat, tak předám slovo panu Viktorovi Vodičkovi, řediteli Sdružení českých spotřebitelů, aby nám seznámil zase s pohledem spotřebitelským na právě síti 5G. Takže dobrý den, nebo dobré poledne i z mé strany. Ten můj příspěvek nese podtitul 5G očima spotřebitelů. Já musím asi na úvod říct, že spotřebitelé u nás o sítích 5G zatím toho mnoho nevědí, takže panují spíš nějaká očekávání nebo obavy, o kterých je tady právě dneska řeč. Takový jeden v podstatě základní nebo stěžejnější průzkum zveřejnila zatím společnost Ericsson, respektive společnost Ericsson Consumer Labs, která, když to zjednoduším, říká tři věci. Polovina lidí v Jižní Koreji se stěžuje, že připojení je pomalé, stejně tak každý druhý z pěti Američanů. Lidé jsou ochotni trávit sledováním videa ve vysokém rozlišení díky té technologii o 3 hodiny více a hlavně, co je podstatný, jsou schopní si za to i připlatit. Pokud jde o spotřebitele u nás, tak padlo to tady, byl spuštěn první komerční, respektive probíhá testovací provoz v Praze, v Kladně, v Ústí, Plzni, Jeseníku nebo v Ostravě, ale lidé budou mít spojeny ty sítě 5G podle mého názoru bezprostředně s televizním vysíláním. To znamená s tím krokem, který umožnil v podstatě rozvoj nebo má do budoucna umožnit rozvoj téhleté technologie. A tady se dostáváme už těm výhodám, které to přináší, to znamená rychlost připojení, krátká odezva a možnosti, které kromě toho sledování videa v mobilu nebo rozšíření těch mobilních aplikací to může přinést. Takže je tam předpoklad třeba i vlastně náhrady pevného připojení. To znamená, díky té infrastruktuře, která se má stavět, to může konkurovat třeba i kabelové televizi a tak dále. Já bych plně asi z pohledu spotřebitelů souhlasil s tím, co tady zaznělo. Jednak v podstatě, že to využití se předpokládá zejména na té univerzitní úrovni, respektive v oblasti průmyslu, protože ta krátkost té odezvy je významná třeba pro ty operace, pro ty zasahující hasiče, ale těch aplikací pro běžné uživatele jako nás, spotřebitele, v tomhle ohledu zatím moc není. A možná i to, s jakou intenzitou se mají ty sítě rozvíjet, možná vzbuzuje nějakou obavu. To znamená, do 5 let by v podstatě mělo být pokryto od toho odkladu té aukce 100% sítí, to znamená transevropských sítí, koridory, železnice, silnice. Do 5 let by to mělo být i velká část v podstatě měst s 50 tisíci obyvateli a zhruba do 10 let by měla být pokryta ta republika celá. Takže já určitě souhlasím s tím, že ten chybějící standard, tak jak tady padlo i na začátku, v podstatě je problém minimálně jakoby z hlediska té důvěry. Ty standardy nejsou příliš představeny, takže bude prýma, pokud bude to video, kde bude jasně měřeno u vysílače na náměstí, v uchu, co to dělá, ale i možná větší prezentace těch standardů by tomuhle mohla pomoct. A v podstatě moje taková ta replika by byla, nepředpokládám, že tady příliš z vás se bude živit tím prodejem těch lamp, samolepek, náramků nebo trenek, ale je potřeba si říct, že to funguje oboustranně, že i ten rozvoj těch technologií, v podstatě ta tvrzení, pokud nejsou prokázaná, tak dneska třeba podle zákona o ochraně spotřebitele, respektive zákazu klamání spotřebitele, jsou postižitelná, takže tady bych byl i pro, že každý, kdo se s tím setká, může podat podnět a je to až řádově několika milionová pokuta, pokud ty lidé se budou snažit na těch obavách jakoby těch spotřebitelů vydělávat. Takže doporučuji všem, kdo uvažují na tom trochu vydělávat, si to rozmyslet, protože i ta reakce může přijít a být násobně nepříjemná. Takže za mě nebo pohledem spotřebitelů 5G bude určitě věc, která se dotkne našich životů. Už dneska je to realita a spíše se pojďme bavit o tom, jak v tom horizontu těch 5 nebo 10 let se očekává, že se část těch nákladů přenese na ty spotřebitele, protože to je to, co zatím také nezaznělo. Takže díky za
za pozornost. Děkuji. A náš poslední příspěvek bude od Jonáše Sirovátky, programového manažera Prague Security Studies Institute. A ten by se měl věnovat 5G sítím z toho pohledu, jak byly dezinformace o nich šířeny na českých webech mezi lety 2017 a 2019. Tak dobré dopoledne stále ještě i ode mě. Je mi velkým potěšením, že tady mohu vystoupit. Děkuji moc krát za pozvání a vlastně děkuji moc krát organizátorům i za tu určitou jak otevřenost té debaty, tak i vlastně tematickou šíři, protože já nejsem odborník na 5G a dozvěděl jsem se tedy za toto ráno mnoho zajímavého. Co já se budu snažit do té debaty přinést, tak to bude spíš ten pohled člověka, který se problematikou dezinformací, konspiračních teorií, propagandy zabývá zhruba od roku 2016 a bude se snažit toto téma do nějakým způsobem zasadit. A já se vlastně zastavím o takových jakoby tří otázek, které se budu snažit tím svým příspěvkem zodpovědět. Přičemž teda první otázka bude, proč vlastně máme ten problém s konspiracemi spojenými s 5G sítěmi. Druhá otázka bude, jak vlastně ten problém v tom českém informačním prostoru vypadá a jak se vyvíjel. A třetí otázka se bude týkat toho, co vlastně s tím problémem dělat a jak na něj reagovat. Když vlastně přemýšlím o té otázce jak, která už tady vlastně padla, tak možná jako ten jeden z první důvod, tak by se dal ilustrovat takovou bajkou, kterou možná jste s ní někteří z vás seznámeni, a to je vlastně příběh českého vynálezce a kněze Prokopa Diviše, který vlastně sestrojil, v 18. století, tak sestrojil vlastně první bleskosvod, postavil ho vlastně na svoji faru a tím vlastně zabránil tomu, aby blesky vlastně udeřili do té fary, způsobili nějaký katastrofální problematický požár, který by vlastně v té vesnici způsobil velké problémy. No a vlastně to nějakým způsobem fungovalo, až vlastně přišlo sucho v jednu chvíli a sedláci, kteří vlastně neznali tuto technologii, byli nějakým způsobem podezřívaví, tak si nějakým způsobem spojili ten bleskosvod s tím nastávajícím suchem a panu Divišovi tedy srazili ten bleskosvod a od té doby opět na ně zase padaly blesky, protože bleskosvod již neměli. A to je, myslím, nějaký jako velmi ilustrativní příklad vlastně pro to, že s každou novou technologií je nutné vlastně počítat s určitým nepochopením, nejistotou, která vlastně může přijít a vlastně vytvoří nějaký protitlak proti té nové technologii, která bude aplikována. A myslím, že už to tady trošičku zaznělo v tom ohledu, že ve chvíli, kdy padlo určité marketingové rozhodnutí, budeme tvrdit, že 5G sítě jsou nějaká revoluce, 5G sítě jsou něco úplně nového, tak je vlastně velmi přirozené, že se tady objeví nějaká přirozená tendence v tom, vlastně mít jako velmi přirozená tendence vlastně ptát se dobře, co to je, co to přinese, když je to takové revoluční a nebude to mít nějaké revoluční nečekané dopady. Takže to je ten vlastně první důvod, z jakého důvodu vlastně se s tímto tématem potýkáme. Druhý důvod z toho mého pohledu je vlastně širší a ten se týká toho, že v současné době čelíme určité krizi důvěry. Čelíme vlastně krizi důvěry v média, čelíme krizi důvěry ve vývoj po roce 89, čelíme vlastně krizi média v ten celý liberální celosvětový řád, takže vlastně ta doba dnes je vlastně plná nejistot, ta pandemie, kterou jsme zažili, tak nám vlastně připomněla to, jak stále prostě ta naše komplexní společnost je zranitelná vůči určitým vnějším šokům, takže je vlastně úplně přirozené, že určitá témata se vlastně stávají nějakým nikoli zdrojem vlastně nějakého optimismu, ale zdrojem nejistoty, protože vlastně dle mého názoru ta nejistota vlastně není spojená jenom, je vlastně spojená i s nějakým určitým osvícenským přesvědčením toho, že vlastně svět se bude zlepšovat a ta věda nám přinese, nebo stále zlepšovat a ta věda nám vlastně stále bude přinášet tomu nějaké nové výdobytky, které učiní ten náš život lepší, snažší, snesitelnější. Myslím, že ta debata třeba o Facebooku a sociálních sítích, která vlastně z velkého nadšení se přesunula do velké paniky, tak je v tomhle tom velmi jakoby signifikantní. No a pak vlastně třetí vlastně důvod, který dle mého vlastně stojí za, který lze odpovědět na tu otázku, proč 5G sítě a konspirace, tak je samozřejmě ta změna v tom informačním prostoru. To, že vlastně máme tady rozmach sociálních sítí, to, že vlastně ty standardní poskytovatelé informací, ať už velká média nebo různé instituce, tak vlastně přestávají být tím jediným hráčem v tom informačním trhu a je prostě nutné se tomuto novému vývoji, nové situaci, který vlastně v té anglickojazyčné literatuře bývá pojmenován jako information disorder, tak je vlastně třeba se mu nějak přizpůsobit a naučit se v něm nějak nově fungovat.
Když se vlastně podívám na to, jak se to téma vlastně 5G sítí vyvíjelo na webech, které jsou známé tím, že vlastně šíří konspirace, já teda tady předesílám, že vycházím z naší studie, kterou jsme věnovali vlastně jenom webům, nevěnovali jsme ji Facebooku, nevěnovali jsme ji řetězovým mailům a dívali jsme se vlastně na ty notorické šířité konspirací v českém informačním prostoru mezi lety 2017 a 2019, tak je vlastně relativně zajímavé, že ono to téma tam nepřišlo samo o sobě, respektive že vlastně tam bylo přineseno z nějaké mainstreamové debaty. A to vlastně koncem roku 2018 a to ve chvíli, kdy Národní úřad pro informační a kybernetickou bezpečnost vydal to varování vlastně před vstupem Huawei a no, obecně před čínskými technologiemi Huawei a ZTE a vlastně i ty sítě, 5G sítě se tam nějakým způsobem v tomto kontextu diskutovaly. No a pro ty weby, které my jsme sledovali, tak vlastně tohle ty 5G sítě jako nebyly vlastně úplně zase tak zajímavé téma. Pro ně bylo zajímavé téma to, že je to další ukázka toho, jak vlastně Američané nás jakoby tlačí tady na české instituce, snaží se vyvolat tady nějaký konflikt vůči Číně a tak podobně. Takže vlastně je dobré si uvědomovat, že vlastně pro ty weby, které šíří konspirační teorie, ty 5G sítě vlastně nikdy nebylo úplně nějaké primární téma. Bylo to nějaké téma, které tam bylo přineseno v kontextu nějakých debat o nějakém geopolitickém střetu, ke kterém tady dochází a zaujímají nějaké pozice, kterou ty weby v tom střetu mají, ale to téma 5G sítě tam bylo jaksi sekundární. A od té doby vlastně na druhou stranu, vlastně od té doby, i přesto je vlastně ta debata o tom varování přirozeně utichla, tak se to téma 5G sítě tam do určité míry zůstalo a otáčelo se tam zejména právě v souvislosti s těmi obavami o zdraví a dopadu těch nových 5G sítí na zdraví. Z jakých důvodů? Myslím, že důvody vlastně byly dva. Jeden důvod byl, že ta debata o 5G sítí je vlastně je velmi intenzivní v zahraničí, že vlastně řada těch konspiračních teorií, které se týkaly 5G sítí, tak vlastně přicházela z různých zahraničních webů. A druhá věc je, že vlastně i v České republice se sformovalo ne úplně významné, ale sformovalo se tady určité hnutí lidí, aktivistů, kteří tady vlastně začali velmi aktivně vystupovat proti tomu tématu 5G sítí, sepisovat petice a tak dále. A vlastně to, že vlastně to téma 5G sítí je tam nějakým způsobem přítomné, tak jsme si vlastně mohli ověřit teď při té pandemii koronaviru, kdy vlastně jedna z těch konspiračních teorií vlastně říkala, ano, ty 5G sítě je něco, co pomáhají tomu viru se lépe šířit, to už tady vlastně zaznělo. Tak to je vlastně ten pohled na tu stránku té dodávky, to je na tu stránku těch lidí, kteří vlastně šíří dezinformacemi, respektive spravují nějaké weby. A teď je tady velká otázka, jako vlastně, jestli na tom záleží, jestli vlastně to od těch webů, které upřímně se pohybují, které vlastně nejsou zas tak známé, pohybují se opravdu na okraji toho českého informačního prostoru, jestli se ta zpráva vlastně dostává k těm běžným, těm vlastně k lidem, kteří je třeba běžně nečtou a tak podobně. A já jako velmi jako beru v potaz ty příklady, které tady zazněly, ať už prostě na těch sociálních sítích ty debaty, nebo ten e-mail, který tady byl citován. Na druhou stranu bych jako velmi varoval před tím brát jako nějakým způsobem reprezentativní, protože vlastně my v současné době, aspoň co já vím, tak vlastně nemáme žádný velký výzkum, který by nám ukazoval, jaké jsou vlastně postoje obyvatelstva k 5G sítím a do jaké míry vlastně rezonují nějaké, dejme tomu, ty konspirační teorie mezi obyvatelstvem. Takže tohle je nějaká věc, která, myslím, byla na místě doplnit. Možná docela zajímavá dílčí zjištění, která vlastně vyšla z výzkumu STEMu, nedávno publikovaného, který se zaměřoval na povahu a profily šířitelů dezinformací. Mimochodem ten výzkum velmi doporučuji, je to jako velmi zajímavá a v českém prostředí unikátní studie, tak vlastně ukazoval, že i mezi těmi notorickými šířiteli dezinformací, tak vlastně ta teorie vlastně o tom, že 5G sítě šíří koronavirus, tak vlastně nebyla zas tak populární, vlastně označována za jako méně uvěřitelnou než ty ostatní teorie, které se vlastně šířily o koronaviru. Na druhou je vlastně už tady byl zmiňován ten příklad Velké Británie, kde teda se konspirační teorie o koronaviru nějakým způsobem manifestovaly i v tom reálném prostoru, kdy opravdu došlo k útoku na nějaké ty vysílače. Ale vlastně i v té Velké Británii, když se vlastně dělal výzkum na to, co si myslíte o koronaviru a vlastně testovali se tam i různé ty konspirační teorie, tak se zjistilo, že pouze 8% těch respondentů se domnívá, že
vlastně 5G sítě jsou nějakým způsobem s tím koronavirem spojeni. Takže opravdu bych varoval vlastně před těmi anekdotickými příklady a spíše bych dal tady přednost nějakému velkému robustnímu výzkumu, který této dispozici nemáme. Myslím, že jako velmi zajímavým příkladem je v tomhle ohledu Jessing a tady možná kolega po mé pravici mě v tomhle doplní, eventuálně mi tady vyvrátí tu moji interpretaci, ale myslím, že vlastně ten vlastně Jessing je přesně jako ukázkou toho, jak vlastně funguje konspirační teorie v akci a ukázkou toho, že vlastně nejsou tak zase takovým problémem ty konspirační teorie jako takové, které se vlastně šíří v tom informačním prostoru, ale mnohem větším problémem je ve chvíli, kdy si je přivlastní nějaký aktér místní, jestli jsem dobře pochopil vlastně tu situaci, tak to byl jako nějaký místní politický aktér, lomeno vlastně mediální aktér, který měl ten vliv na to dění v té obci a snaží se vlastně využívat v politickém boji. A to je vlastně podle mě něco, jako ten, to je vlastně podle mě ten největší problém, se kterým vlastně čelíme. Tomu, že konspirační teorie se dostávají z těch okrajových platform skrze různé, dejme tomu VIP osobnosti s tím větším přístupem k nějakým publikum do toho mainstreamového diskurzu. A tím už jsem vlastně trošičku jako předeslal, čím vlastně chci zakončit to své expoze, a to je tím, jak vlastně reagovat na tu situaci, jak reagovat na konspirační teorie vlastně nejenom o 5G sítích. Myslím, že vlastně jako velkým jako je nutné ze strany státu i ze strany vlastně soukromých firm si uvědomit, že vlastně ta důvěra o občanů vlastně není zadarmo, že tu důvěru občanů je třeba si zasloužit a já velmi pozitivně kvituji ty věci, které tady zazněly ze strany reprezentanta ministerstva průmyslu a obchodu, ty osvětové akce a tak podobně. Myslím, že to je jako extrémně důležité. Na druhou stranu si myslím, že stát v tomto ohledu vlastně mohl být prozíravější, rychlejší, nevím, jak to říci, ale že vlastně tyhle ty osvětové akce tady měly být vlastně mnohem dříve a neměly vlastně hasit ten problém, který vlastně tady máme už ve chvíli, kdy vlastně různé konspirační teorie se tady začaly šířit. S tím vlastně souvisí i to, že bych byl jako velmi, že jako důležité je podle mě vnímat, že tady určitě jako nejsou dvě strany. Určitě to už tady vlastně taky trochu padlo, že nejsou tady lidé, kteří jako jsou fanaticky pro 5G sítě a lidé, kteří jsou proti 5G sítím. Jako ani jedna ta skupina tak vlastně dle mého názoru jako není příliš vysok, není příliš velká a ani příliš zajímavá, protože jednu tu skupinu vlastně budete mít velmi složitou šanci přesvědčit a tu druhou přesvědčovat nemusíte. Z mého pohledu je vlastně klíčové pro tu komunikaci brát v potaz, že tady je prostě nějakých 80-90% občanů, kteří o 5G sítí jako neví nic a u kterých vlastně záleží na tom, kdo k ním přijde první a kdo první jim vlastně řekne, 5G sítě jsou buď ano, jako to nejlepší, co se mohlo naší obci stát z důvodu XYZ, anebo za B to nejhorší, co se mohlo stát z důvodu XYZ. No a dovolil bych si tedy zakončit na nějakou pozitivní notu, ať jako nejsme jenom zachmuření, co se týče těch konspiračních teorií. A to je vlastně to, že konspirační teorie jako takové, tak se jako většinou týkají jako věcí, které jsou nám velmi vzdálené, věcí, které jsou nepochopitelné, věcí, se kterými máme malou zkušenost. A já jsem úplně přesvědčen o tom, že vlastně s tím, jak ta situace se vlastně bude posouvat, s tím, jak budeme mít více a více těch zkušeností s 5G sítěmi, tím, s tím, jak budeme moct říci, ano, ale na náměstí míru máme ten vysílač a vlastně mléko se krávě nekazí a nic se neděje, tak vlastně tím hůře se potom ty konspirační teorie budou dostávat do toho mainstreamového informačního prostoru a do té mainstreamové debaty. Vlastně jakoby jinými slovy, i přesto, že před 200 lety tak sedláci v nějakém zděšení tak jako zbourali hromosvod, tak díky nějakým zkušenostem pozitivním, tak ty hromosvody si vlastně stavíme na ty domy a nikomu to nevadí. Já děkuji našemu poslednímu řečníkovi. Pokud nejsou nějaké reakce, nebo tak otevřeme se zejména příspěvkům z publika. Vidím tady, použijeme ano, náš chodící mikrofon. Petr Vítek, Ministerstvo průmyslu a obchodu. Já bych chtěl jenom reagovat na jednu otázku, nebo na ten úvod, který tady pan poslanec Nacher vlastně přečetl, aby to zůstalo odpovězeno. Ty otázky, které jste tady dal a několikrát zopakoval, já jsem ještě členem oborové rady pro doktorský studia pro radioelektroniku, takže s kolegy se bavíme z fyziky, jak vysvětlit tuto složitou problematiku z pohledu fyziky běžným lidem. A vy jste tady zmínil několik příkladů a myslím si, ten jeden příklad se týkal poškození kyčle od toho mobilního telefonu. A pan náměstek to tady uvedl, já vozím s sebou pingpongový míček.
Ten pingpongový míček představuje energii, kterou zjednodušeně řečeno vydává ten mobilní telefon do éteru. A vlastně ta kyčel představuje, tam jsou takové síly, že si můžete představit, že to je tato zeď tady po mé levici. A tady vám někdo tvrdí, že tím pingpongovým míčkem prorazíte tu zeď, když hodíte na tu zeď. Že prostě tím pingpongovým míčkem vyvinete takovou sílu, že tu zeď prostě prorazíte. Takže snažíme se nějakým způsobem vysvětlovat tyto fyzikální vlastnosti vlastně elektromagnetického pole a buněčných vlastností vlastně, nebo vlastností buněk na lidských tkáních. A myslím si, že se nám to... Jestli se nám to daří, ale je to velmi obtížné, protože teorie elektromagnetického pole je jeden z nejtěžších, to mě tady pan docent Bečvář určitě potvrdí, jeden z nejtěžších oborů na elektrotechnické fakultě ČVUT vedle optiky. A je to velmi komplikované, snažíme se nějakými příklady názornými vysvětlovat prostě ty věci, které někteří popisují. Děkuji. Pan Bečvář a pan Grun? Já možná jenom krátkou poznámku. Mě třeba velmi zaujalo, když jsme byli v tom Jeseníku na té debatě s občany, tak tam tu jednu přednášku měl lékař, pan docent Hajdůch, a on vlastně říkal jednu zajímavou věc, že to elektromagnetické vlnění se jako v dnešní době běžně používá v léčbě. Jo? Kdyby jsme neměli elektromagnetické vlnění a nedokázali ho používat pro náš prospěch, tak bychom neměli CTčko, neměli bychom magnetickou rezonanci a to jsou všechno, není to nic jiného než elektromagnetické vlny. Jo? Takže to je jenom ještě k doplnění toho, co říkal Petr Vítek, v podstatě to, že máme nějaké záření, tak jedna strana může říkat, že to jenom škodí, ale taky máme spousta těch pozitivních příkladů, nejenom těch mobilních telefonů, že tady mám tu peněženku a tu legitku, ale i že když přijdu k lékaři, tak třeba velmi rychle ten doktor zjistí, co mi je, a já nestihnu umřít do té doby, jo? A to zjistí díky tomu elektromagnetickému vlnění například. Já si můžu jenom krátce reagovat na vás. Já nevím, jestli elektromagnetický pole je nejsložitější, ale patří to mezi nejsložitější rozhodně. Vyžaduje to silnou znalost matematiky, což možná vede k tomu, že znalosti nejsou úplně tak běžný v široké populaci, protože ta matematika je tam fakt základ. Já jsem chtěl ještě zmínit jeden konkrétní případ. My už se spolupracujeme s jednou francouzskou výzkumnou institucí na jihu Francie, kde mají testovací mobilní síť 5G už minulý rok už tam byla, když jsem tam byl. Já jsem tam strávil měsíc, byli jsme tam tří od nás průběžně. Všichni fungujeme normálně a ty zaměstnanci a doktorandi a studenti, co jsou na té dané univerzitě, tak testovací síť je tam rozmístěná tak, že jsou antény relativně blízko, oni tam mají nízký stropy, jo, takže jsou relativně nízko, tak nízko u nás nikdy nebudou pravděpodobně. A nikomu se tam nic nestalo. Jo, to je jenom jako jeden z konkrétních případů, jak to tam funguje a všichni tam žijou běžným životem. Patrik můžu... Nacher a potom bychom dali teda slovo i do publika. Ano, já jestli můžu krátkou poznámku, zase budu tady ten ďáblův advokát, jo, ten příklad z toho zdravotnictví. No tam já jako selským rozumem řeknu, že na magnetickou rezonanci chodím jednou, dvakrát za život, že zatímco tady to na mě působí 24 hodin denně. Jo. Takže to já jakoby nevím, jestli tohle to je zrovna jakoby silný argument. Jo, aby to tady jakoby nezaznělo, aby to tady zaznělo i z jiného úhlu pohledu. Pokud o ten pingpongový míček, tak potvrzuju, že i moje ostré topspiny jako neprorazí stěnu. Takže, takže ale zeptám se kolegů, kteří hrajou ještě líp pingpong než já, jestli se jim to někdy podařilo. Tak to, abych to trochu odlehčil. Tak ještě kolega. Já bych měl jeden dotaz. My jsme se o tom tady před chvilkou bavili, tak jako potichu. Na těch různých debatách na internetu často probíhají diskuze i o tom, že spousta lidí dneska třeba bydlíme v panelácích nebo prostě v bytovkách a každý ten byt má vlastní Wi-Fi, vlastní router. Když si připojím počítač, jenom kouknu, co tam je za sítě, tak prostě i v malém paneláku mám 10, 15, 20, z toho ještě 2-3 lidi mají zapnutý mobil a taky hotspot a přijímají sítě, takže mě by jako zaujalo, nebo zajímala by mě odpověď na to, řekněme, nějaký poměrový záření toho, když jsem obklopen Wi-Fi-nama
nebo když tamhle 500 metrů na kopci je vysílač a já s ním komunikuju přes mobil, jak je v tom rozdíl, nebo? Pokud bude vysílač 500 metrů, i když bude 100 metrů, vy budete v budově a vysílač bude venku, tak i ta Wi-Fi, která vysílá relativně nízkým výkonem, 10 W, tak prostě úroveň signálu, která bude u vás, kterou budete v uvozovkách ozařovaný, bude minimálně stejná, spíš bude výrazně vyšší. Jo. Tam vždycky jde o konstrukci budovy a o další aspekty, ale já jsem skoro okolností minulý týden jsem tohleto řešil po e-mailu s jedním občanem, který s tímhletím přišel a vlastně tam se dá celkem jednoduše spočítat a to mi asi potvrdíte, tam se tohleto jsou základní rovnice, během 2 minut si můžeme spočítat úrovně a je to celkem triviální dokázat, že pokud sedíte v obyváku blízko Wi-Fi, tak úroveň signálu Wi-Fi bude rozhodně vyšší než základnovka, kterou budete mít poblíž vašeho baráku. Ano, tak já vidím dotazy. Poprosím každého, aby se představil a položil otázku, pokud možno nějakým stručným způsobem, aby se dostalo samozřejmě na co nejvíce lidí. Tak dáme mikrofon. Měl by fungovat. Haló, jo. Ano, je vás. Já se jmenuji Chalupa, jsem v současné době zakladatel a pracuji na Národním institutu obrany a bezpečnosti jako neziskovka. A tato diskuze, protože jsem exposlanec, zabýval jsem se některýma věcma, tak to tak jako projedu. Dezinformace, zbraň proti dezinformacím je vzdělanost. Pokud ale ve školách ničíme matematiku, tak ta vzdělanost nikdy nebude. A dezinformace budou fungovat, to je za prvé. Takže ono to má daleko širší souvislosti. Pro pana Piráta, tady padlo pan poslanec, tady hovořil o té kybernetické bezpečnosti. Já bych na vás měl apel, protože já jsem 2 roky dělal na novele zákona o vojenském zpravodajství a Piráti byli ti, kteří zarazili ten monitoring těch sítí a v podstatě byli nejaktivnější v tom, že se ta novela neschválila. Takže to s tím taky souvisí. Pak je tady ministerstvo průmyslu, 13,5 miliardy, které měly být určeny na vysokorychlostní internet do těch oblastí severní Čechy, jižní Čechy a podobně, se rozptýlily a já vůbec nevím, kam se to ztratilo. Nicméně, pokud bude vysokorychlostní internet, pokud budou 5G sítě, tak samozřejmě ta kybernetická bezpečnost má extra význam. A tady bylo řečeno něco o tom, kdo by se tím měl zabývat, tak asi přirozeně Národní úřad pro kybernetickou bezpečnost, kde je pan bývalý generál Řehka, který by tomu měl rozumět. Takže to jsou takové ty věci okolo toho a jinak. Já mám pocit, že my jsme se tady sešli ve většině, jako co jsme asi přesvědčeni o tom, že ta 5G sítě jsou užitečný pro budoucnost České republiky, která nemá moře a turistiku až tak jako toto, takže vlastně ta úroveň hlav a úroveň umu bude živit tuhle tu zemi, vzdělanost. Ale pokud tedy jako ty věci úplně nefungujou a nefunguje hlavně to, co... Já jsem se s tím setkal už v minulosti. Máme veřejnoprávní média. Ta mají sloužit veřejnosti. Máme tady nějakou radu pro televizní vysílání a tak dále, poslaneckou sněmovnu. Proč veřejnoprávní média daleko intenzivněji nespolupracují s ministerstvem průmyslu a s odborníky a těm lidem masivně nebo nějakým jako způsobem rozumným, jestli je nějaký video a toto, proč se to těm lidem nevysvětluje? Jako ty informace, které jdou v 10:30 v noci, na to nikdo nekouká. A ty lidi, kteří sledují tu televizi ve vysílacím čase a možná stačí nějaký takový ty šoty 2minutový, jak je na bezpečnost silničního provozu. Děkuju. Já děkuji za tyhle dotazy. Určitě si najdu své adresáty na ty otázku na veřejnoprávní média. Jenom řeknu, že jsme dostali zprávu s požadavkem Českého rozhlasu, že by některým z našich řečníků chtěli udělat rozhovor dneska 14:30, takže i ty nějakou svoji roli možná budou hrát.
A máme tady Českou televizi. Takže pokud chcete někdo reagovat z oslovených našich řečníků, pan náměstek? Ne, já jenom řeknu, ne, určitě ta veřejnoprávní média i neveřejnoprávní média, určitě jsme spolupracujeme rozhodně jako s Českou televizí, máme domluvenou spolupráci, bylo už několik reportáží, budou další. A s rozhlasem taky, rozhlas určitě jako udělal několik reportáží a jsou i vlastně jakoby v té formě zprávy přepsané na web, jo, takže jako jsou, a chceme jít tohle cestou dál a intenzivněji, jo, takže tohle určitě. Tak můžeme pokročit tedy k dalším dotazům, vezmeme to asi takhle třetí řada a pak tam nakonec, jestli mohu poprosit mikrofon zase představit. Já jsem Dalibor Vavruška, pracuji jako poradce, dělal jsem asi 25 let nezávislého analytika v londýnské City a velice rád bych se tady k tomu problému postavil opravdu otevřeně a nezávisle a dostal se k jádru toho problému. Musím říct, že jsem my jsme s panem náměstkem napsali tuhle tu zprávu a měl jsem plnou podporu a co se týká té otevřenosti a té nezávislosti i z toho třeba pohledu ministerstva, tak jsem necítil žádné omezující faktory. Nicméně, myslím si, že tam je jedna věc, která tady nezazněla, kterou si myslím, že by bylo dobré říct, nebo možná dvě. Za prvé, každá technologie má rizika. Když byly auta, antibiotika, každá technologie má nějaké vedlejší, vždycky měla nějaké vedlejší účinky. Technologie jako takové zvýšily lidský život na dvojnásobek zhruba za 100-200 let. Většinou to dopadne tak, že ty vedlejší účinky, některé, ty, co se vidí hned, tak se s nima něco dá dělat okamžitě, ty, co se vidí za delší dobu, tak se řeší v delším časovém období. Ale myslím si, že samozřejmě výzkum v této oblasti je podstatný. Na druhou stranu, co se týká té debaty o těch zdravotních věcech, tak když se podíváte na jednu z posledních zpráv Světové ekonomického fóra, kde říkají 17 největších inovací pro příštích 5 let, tak 5 z nich je v oblasti zdravotnictví. V tom oblasti zdravotnictví dojde skutečně k zásadním změnám a já věřím technologii, já si myslím, že ty technologie patrně minimálně ve 4 z těch 5 pomůžou pozitivně tady v tom. Nicméně musíme si uvědomit jednu věc a tohle bych chtěl říct taky v souvislosti s tím covidem, protože to otevřelo hlavy, si myslím, spoustě lidí tady v té oblasti. Ono, to zdravotnictví nemá odpovědi na řadu otázek. Minimálně bych řekl, že medicína jako taková nedefinuje vůbec, co to zdraví je. My jsme se tady bavili o pocitech. Jako většinou lidé jdou k doktorovi, pokud mají nějaký pocit, že jim něco je. Když ten pocit nemají, tak tomu doktorovi nejdou. Takže já si myslím, že bych jako nebojoval proti pocitům jako takovým, protože to je právě ta věc, která vás třeba k tomu doktorovi přivede. Ta medicína definuje jednotlivé diagnózy a my ty jednotlivé výzkumy můžeme dělat podle těch jednotlivých diagnóz, ale myslím si, že je potřeba mít trošku otevřenou hlavu a trošku nastavit tu spolupráci mezi těmi jednotlivými třeba myšlenkovými proudy právě v medicíně a v těch elektronických věcech, tak aby se ten vývoj, tak jak se ty technologie budou pokračovat, já naprosto souhlasím s Petrem Vítkem, s tím příkladem toho pingpongového míčku, s tím, že ty 5G upgradey nejsou tak významné, to je všechno pravda. Nicméně není důvodem vůbec se na tyhle ty věci nedívat a je třeba, myslím si, že by mohlo pomoct, kdyby se i z hlediska té medicíny na ty věci třeba, lidi dívali třeba různými pohledy než v minulosti. Děkuji. Viděl jsem z ruku v poslední řadě, tak poprosím mikrofon tamhle úplně do rohu a potom vidím i pána stojícího a vedle kolegu. Díky, dobrý den, já jsem Jakub Beler z Aktuálně.cz. Tady už zaznělo, že jsem teda dobře slyšel, že část těch nákladů na přechod na 5G budou v budoucnosti přeneseny na uživatele. Mě by zajímalo, jak to může vypadat v reálu, jestli to někdo z vás může popsat, jako dojde k nějakému zdražení služeb, ty 5G budou fungovat jenom v nějakým prémiovým režimu, za který si budou lidi připlácet. Děkuju.
Bude to asi na vás, pane řediteli. Ne, to je oblíbené téma. Tak on už tady, pan kolega, říkal, že kdyby ty 5G sítě byly v těch vysokofrekvenčních pásmech, že by to bylo natolik drahé a neekonomické pro ty hráče na trhu. Já k tomu můžu říct jedinou věc. Naši členové, naší asociace rozhodně nechtějí provozovat biznis, na kterém by byli ztrátoví. A to znamená, aby nebyli ztrátoví, když by něco budovali, tak by museli zvýšit cenu. A pokud by zvýšili cenu našich telekomunikačních služeb, tak tady páni poslanci Nachera a Jiránek by byli první, kteří by spustili obrovskou aktivistickou kampaň, možná ještě větší než 5G fake news. Takže si myslím, že tohodle z toho se obávat nemusíme, že tady vznikne nebo se vybudují nějaké technologie, které nebudou mít ekonomický smysl a nebudou efektivní. Pan Bečvář a potom pan Vodička. Já už jsem to naznačil, já si fakt nemyslím, že by běžný uživatel tohleto byl ochotný platit. Já jsem přesvědčený o tom, že sítě páté generace bude muset zaplatit průmysl částečně, protože průmysl je ten, který z toho bude primárně profitovat. Takže já si myslím, že to je ten segment, odkud operátoři díky tomu, že budou mít možnost poskytovat nový typy služeb, tak si za ně budou moct od jiného typu, řekněme, uživatelů inkasovat peníze. To je můj názor. Pan Vodička a pan poslanec? Já tady tu svoji poznámku budu možná demonstrovat na tom rozvoji toho autonomního pohybu vozidel nebo těch autobusů. To je přesně ta oblast, která prostě nebude stačit, aby byla pokrytá jedným prostě bodem. Tam bude muset být po těch 100 metrech nebo po mnohem menší vzdálenosti v podstatě ten stálej signál. Takže pokud se naplní ta ambice, říkám, do těch 5 let má od té odložené aukce má být pokryta v podstatě většina měst s 50 tisíci obyvateli. Mají se pokrýt koridory, jo? Takže ty investice jsou tam nemalé. Teď je otázka toho využití, jestli přijde v podstatě v té komerční sféře někdo, kdo přinese těm lidem to zajímavé na tom, aby to nebylo prostě jenom větší rozlišení videa, na který se koukám a strávím s tím 3 hodiny týdně navíc. Pan Bečvář ještě chtěl reagovat na to, co říkal pan Vodička. Velmi krátce. Já si nemyslím, že těch 100 metrů mezi základnovkama nikdy nastane. Jo. To, já říkám, to pro auta to nebude potřeba. Rozhodně, tam si vystačíme s infrastrukturou tak, jak je dneska, protože tam se neuvažuje o žádných vysokých přenosových rychlostech. Tam nebo to, aby mohlo komunikovat víc aut za ráz, na to nepotřebujeme vyšší frekvence. A pan poslanec Jiránek. Já bych chtěl jenom doplnit. Myslím si, že určitě by mediálně nemělo být spojeno příchod 5G, znamená zdražení služeb pro zákazníky. Se všemi operátory se o tom bavím a opravdu na 99,9% prostě nikdy neříkej nikdy, ale jsem si takřka 100% jistý, že ze strany operátorů nebude zdražování z důvodu 5G sítí. Jak tady zaznívá vlastně od všech, je to opravdu primárně průmyslová věc a normální člověk proto, aby si stáhnul film místo za 3 minuty, za 2, nebude chtít zaplatit o 200 víc. To prostě nedává biznisový smysl a nikdo z operátorů mi neprezentuje to, že s nástupem 5G. Ano, pokud nějakým způsobem třeba chybně dopadne aukce, může se řešit, bude se řešit buď nějak rychle nebo pomalu výstavba. Tam to může mít nějaké vlivy na tu cenu, ale koncový zákazník by z mýho pohledu žádný navýšení ceny zaznamenat neměl. Z důvodu 5G. Já jenom ještě krátce jenom na to zareaguju, potvrzuju slova pana poslance. Byť ty ceny si ty jednotliví operátoři určují sami, tak když se koukneme do historie, koukneme si na ty jednotlivé generace 1G, 2G, 3G, 4G, 5G, v podstatě v každé té fázi, kdy se přecházela na novější technologii, tak ta novější technologie znamená, že přináší víc služeb, například větší rychlosti stahování, větší objem dat a ve svém důsledku je třeba i energeticky méně náročná z hlediska té potřeby vyzářit ten výkon toho vysílače. Takže tady tou empirickou zkušeností se dá dospět k tomu, že každá technologie v podstatě přináší tomu konečnému spotřebiteli větší počet služeb a s tím i související nižší cenu. A to se netýká jenom telekomunikací, to se týká jakéhokoliv oboru. Prostě inovace znamenají, máme víc muziky za méně peněz, tak to prostě je.
No ne, já jsem chtěl vlastně, už to kolegové řekli, já si spíš myslím na ten dotaz, že to bude spíš přesně jako opačně, když už teda bych měl něco předvídat, tak tím nástupem právě dojde pro toho běžného spotřebitele v těch službách, které dneska čerpá, jo, takhle, ne v nových, může čerpat něco nový a to si třeba připlatí, jo, jestli to někomu za to stojí, myslím, že ten rozdíl by nebyl 3 minuty, 2 minuty, ale 3 minuty třeba, já nevím, 15 vteřin, nebo v té chvíli to třeba pro někoho může být zajímavé, ale myslím si, že pro ty stávající služby u stávajících těch konečných retailových spotřebitelů dojde spíš ke zlevnění, určitě ne ke zdražení. A má kolega Grunt nás zná dobře, to bychom se asi první my dva ozvali. Ještě doplňující. Jenom velmi krásně. To tady dneska nezaznělo, což je docela zajímavý aspekt. Vy jste zmínil energetickou efektivitu a spotřebu mobilních sítí a u mobilních sítí 5. generace je jeden z požadavků na stonásobné snížení zvýšení energetické efektivity vůči sítím 4G. Jo? Já vím, že energetická efektivita není jenom vyzařovaný výkon, je to spotřeba všech prvků sítí a tak dále. Nicméně, co jsem se bavil s kolegama od operátorů v zahraničí, tak tam vyjde za energie tvoří poměrně znatelnou část. Pohybovalo se to někde řádově kolem 10%, ono to asi hodně záleží na operátorech, ale řekněme, že to není úplně zanedbatelná částka, když tady dokážeme výrazně snížit spotřebu energie, tak samozřejmě to vede ke zlevnění služeb. Nebo mohlo by vést, takhle, že to povede. Tak, já děkuji za doplnění. Ono, aby to nedopadlo tak, že když se sníží ta spotřeba energie na straně operátorů, tak ten často pak zdraží těm spotřebitelům, že jo? Tak, mohli bychom v tom pokračovat dále dlouho, tohle, co je ze státu čistý čas. Viděl jsem tady zvednutou ruku dlouho a potom bychom se vrátili tamhle do prostředka. Viděl jsem pána, tamhle uprostřed máme mikrofon. Jo, děkuji. Prosím o představení a krátký. Tak, mé jméno je Jiří Žíha. Nějakou dobu už poslouchám tyhle ty debaty. Líbilo se mi, že jste řekli všechny ty pro, už vím, proč potřebuju teda ty 5G sítě. Když mám doma teda ten pevný optický internet, na chatě mám pevný internet, tak už mi jak to funguje, ale nikde tady nezaznělo, řešili jsme ty fake news a tak, ale nikde tady nezazněly nějaké jako konkrétní čísla, aby jsme věděli, jaký vyzářený výkony jsou v síti 2,5G, jaký vyzářený výkony jsou v síti 3G, jaký vyzářený výkony jsou v síti 4G, jaký jsou předpokládaný vyzářený výkony z těch anten v síti 5G. Tohle tady vůbec nezaznělo a to si myslím, že jako důležitý aspekt vědět vlastně, co na ty střechy se montuje. Já třeba jezdím kolem nový BTSky, kterou asi před nějakýma 10 lety postavili a sleduju, jak vždycky každý rok přibývají další a další antény na ty novou technologii, ale nikdo to vlastně v podstatě neřeší. Mně se jako podařilo zjistit a dostal jsem i nějaký dokumenty těch lidí, kteří montují základnové stanice pro jednoho velkého operátora a když jsem zjistil, co tam jsou za antény a co tam jsou výkony, tak jsem si to dal do Excelu a byl jsem úplně zděšen, co se vlastně vysílá jako do éteru. A pak bych ještě doplnil ten pingpongový míček, on po určitou dobu prorazí tu zeď. Když budete furt pinkat neustále 24 hodin, 365 dní v roce, tak je jenom otázka času, kdy se tohle to stane. A ještě povím k tomu jednu věc, jsem na jedné přednášce, které to jako vysvětlovali, že je to vlastně jakoby symptom vařené žáby. To znamená, pokud se ty věci dějou pomalu, a zhoršování zdravotního stavu nebo ty vlivy nejsou velké, tak my na to nepřijdeme, my si to s tím nespojíme. Takže v rámci toho se ptám, jestli mi můžete říct, nebo jestli pak můžu říct nějaké zjištěné data, jaké jsou vysílané výkony a jaké se předpokládají použití v síti 5G a jakým způsobem se řeší beamforming, to znamená nasměrování toho paprsku k uživateli na to dané zařízení a jaké tam budou výkony a kdo zařídí to, aby třeba na toho uživatele nebyly směřovány 2 paprsky, 3 paprsky základní stanice a tak dále. Takže to jsou moje přínosy. Děkujeme za jasnou formulaci dotazu a hned si toho odpověděme. Pokusil vysvětlit stručně ty výkony. Jedna věc je vyzařovaný výkon celý ty antény. Druhá věc je, jaký výkon nebo hustotu toho výkonu dostanete v místě, kde stojíte od ty antény. A už tady od pana docenta Pečváře zaznělo, že vlastně on ten výkon, já to řeknu jinak, jiným způsobem, strašně ředí. A máme tady Státní zdravotní ústav, který nastavuje tvrdě limity těch výkonů. A každý operátor musí projít, když vystaví vlastně tu anténu a základnou stanici, vlastně musí mít certifikát,
že vlastně ta základová stanice a ta anténa vyzařuje prostě výkony pod těmi limity, které jsou dané Státním zdravotním ústavem. Takže jedna věc je celkový vyzářený výkon ty antény jako takový do určitých směrů a druhá věc je, jak já jsem daleko od ty antény a jak je ten výkon, takzvaná hustota zářivého toku prostě v místě toho příjmu. Doporučuju si toto nastudovat. Existuje i na internetu spousta videí. Pan docent Jelínek, který je šéfem Národní referenční laboratoře Státního zdravotního ústavu, má volně přístupné i přednášky na toto téma a krásně se tam dají tyto věci ověřit. Říkám, existuje tam spoustu parametrů, ale toto jsou ty základní. Ještě tam je takzvaný absorbovaný výkon ve vatech na kilogram, ale ten je tam taky samozřejmě litován. Čili od základnové stanice je to takzvaná hustota zářivého toku, která je ve vatech na metr čtvereční. Já ještě, jestli můžu jenom drobné doplnění. My zapomínáme na jednu věc, že ty frekvence, respektive úplně na úvod bych vás si dovolil malinko opravit, neexistují žádné 5G sítě, existuje 5G technologie, stejně jako 4G technologie, ty sítě jsou furt stejné, ale jenom měníme technologii prostřednictvím, které vysíláme. To je jedna věc. A druhá věc, co se týče těch vysílacích výkonů, je hrozně důležité si uvědomit, že 5G aukce bude prodávat frekvence, na kterých dneska vysílá televize. To je těch 700 MHz to pásmo. Vyzařovaný výkon vysílače televizního byl, nebo je třeba 100 000 W. 100 000 W. To tady na nás 20 let prostě svítilo, nevěnovali jsme tomu pozornost, byli jsme rádi, že si večer pustíme televizi. Vysílací výkon jednoho vysílače mobilního operátora je někde v rozmezí 200 až 500 W. Tam může mít víc antén, ale to už je řečeno, když těch antén je tam víc. Takže to je jenom tak jako na úvod, aby jsme měli nějaké řády. A já tady v publiku vidím i kolegy od operátorů, kteří mají na starosti rádia. Tak bych poprosil, jestli eventuálně by to mohli trošku technicky doplnit. Je někdo ochotný se k toho ujmout? Já teda vidím jenom jednoho kolegu a myslím, že on mě vidí taky, takže... Tak poprosím, jestli byste mi mohl... Já jsem chtěl ještě něco doplnit, prosím. Jo, určitě, budete poblíž mikrofon. Tak vlastně ta informace tady zazněla. Ty frekvence, na kterých bude vysílat 5G, tak není nic nového. Jenom se mění účel to, co na tom vysílá. Znamená, dobře, měli jsme tu frekvenci 700, 800 MHz pro televizi. Vysílání 100 000 W, tady pan místostarosta z Plzně, tuším, že říkal, že v centru Plzně vysílač, který vysílá 400 000 W. Jo. Nyní teda na těchto frekvencích my vysíláme, říkám, pokud je tam vícero antén, tak v rozmezí těch 200-500 W konkrétně limity pro tu frekvenci 700 nebo 800 MHz jsou 60 W. Jo, prostě to je výkon vyzářený v tom daném spektru. Jo, to znamená, jsme několik řádů pod tím, co tu dřív bylo. Navíc ty, zase zaznělo tu, že bude to svítit 24 hodin denně. Ty nové generace jsou čím dál tím chytřejší a samozřejmě tím, aby se šetřila energie, tak se je to docelováno tím, že se pokud není potřeba, tak ten výkon se snižuje. Jo, ne, že byste neměl dostupný signál, ale třeba se nevysílá na všech radiových zdrojích a podobně. Jo. A zase je to o tom, že vysílám do éteru daleko míň výkonu nejenom jednorázově, ale i v nějakém časovém sledu nebo časovém úseku. Tak já děkuji. Tady ještě krátké doplnění od pana Bečváře. A pak... on to, pan inženýr, pan doktor Pezinek, řekl, nicméně podstatně je to, že televizní vysílač vám vysílá non-stop, 24 hodin denně plným výkonem. Mobilní síť tohle to dělat nebude. A čím novější generace mobilní sítě, tím chytřejší bude v úvozovkách a tím míň bude vysílat, když to není potřeba. To je podle mě to zásadní. Takže když porovnáme třeba 4G, 5G, tak prostě už ten přechod na 5G, ty nějaké nové vlastnosti a řešení umožňují právě omezit vysílání ve chvíli, kdy to není potřeba. Díky a krátké. Já si můžu ještě doplnit dvě věci. Státní zdravotní ústav limit 4,3 V na metr posunul na 61 V na metr a pan Jelínek na přednášce, která byla v Pardubicích, na dotaz, jestli je
5G síť bezpečná, odpověděl, že není možné říci, že 5G síť je bezpečná. A co se týče výkonu vysílacích mobilních operátorů, tak pásmo 800-900 MHz se používá 70 až 90 W a zisk antény může být 50. To znamená, že efektivní vyzářený výkon antény je zhruba nějakých 3-3,5 tisíce W. Huawei firma nabízí antény, které mají výkon vysílací 67 dBm, což vychází zhruba na 5000 W efektivní vyzářený výkon z antény. Pak samozřejmě máme pásmo 1800 MHz, 2.1, 2.3 a tak dále. Takže se pak jako nasčítáte, tak jsou to poměrně velký výkony, které jsou vysílané. A když se podíváte na střechy budov, tak na jedný jeden operátor, na druhý je další, na druhý je další a takhle to máte jako huby po dešti. A teď vlastně do tohohle systému by nějaký pásmo uvolníme a zase přidáme další vysílače. Takže jenom potřeba toto pochopit, že vlastně my neustále přidáváme další a další vysílače, které jsou na všech budovách. Tak a předávám mikrofon dál. Lehké doplnění. Já bych doporučil pro tuto debatu jeden videopříspěvek, který byl natočen veřejnoprávní televizí BBC. Jmenuje se ten pořad BBC Click. Na YouTube je krásně ukázáno, jaké jsou ty výkony těch vysílačů v blízkosti ty antény a jak se ředí ten výkon se vzdáleností od ty antény. Prostě několikanásobně, když už jste 2 metry od ty základnové stanice, tak ta hustota výkonu padne neuvěřitelným způsobem dolů. Čili tam jsou samozřejmě zóny, kde se nemáte pohybovat u ty antény, třeba do 1 metru nebo nějakým způsobem do 2 metrů, ale potom ten výkon tak dramaticky padá dolů, že opravdu ty hodnoty jsou daleko pod limity prostě daný Státním zdravotním ústavem. Čili doporučuji BBC Click, když si dáte do YouTube. Děkuji. Tak pokud nikdo již dál nebude k tomuhle tomu, tak máme řečníka uprostřed a pak půjdeme do druhé řady a pak zpátky do čtvrté. Dobrý den, mé jméno je Jan Císař, já jsem ze společnosti Kalen International. My děláme benchmarky v telekomunikacích a jedním z těch benchmarků, na který jsem se podíval dneska ráno, jsou benchmarky toho, jak členské státy v Evropské unii mají zaregulováno, do ličtiny řečeno, jaké právní předpisy přijali na to, aby omezili to vysílání, jak to stanovili. Takže řeknu, 70% členských států jde podle guideline té mezinárodní instituce, která má strašně dlouhý kód INCRIP, včetně České republiky. Takže my jdeme podle těch mezinárodních standardů. A je pár zemí, Itálie, Švýcarsko, Belgie, kde jsou přísnější ty standardy. Prostě ty země si řekly, jdeme přísnější cestou, proč ne? A já zmíním Belgii, nejen proto, že tam sídlí naše firma v Bruselu, ale Belgie je specifická tím, že tam je Valonsko, jeden region, Vlámsko, druhý a třetí Brusel. A každý z těchto těch regionů si stanovil vlastní ty vysílací limity nebo vyřazovací limity. A v zásadě, když to řeknu jednoduše, ty limity říkají, nedávejte ty vysílací antény úplně blízko škol a nemocnic. 300 metrů třeba od těch objektů. Neříkají, ale říkají školy. Jo. A ten paradox, který já tam vidím, a nechci teď hodnotit, jo, prostě něco říkají. Ten paradox, který já tam vidím, je tak školky a školy, jako tam nestavte ty vysílače. Ale když přijdeme na univerzity, tak tam už je poptávka. Já teď nevím, jestli jeden či všichni tři operátoři spolupracují s univerzitami. Tam ta poptávka je, tam je to, postavte nám tam 5G síť v tom kampusu nějakou na vyšší či nižší frekvenci a chceme to. Takže je to zajímavé. Členské státy mají každý svoji nějakou legislativu, která říká, jaké jsou ty vysílací limity. Belgie tady svojí cestou hodně specifickou a v zásadě nestavte to u škol ty antény, ale neříkej, jaký škol. To je všechno za mě. Děkuju. Dobrý den, já se jmenuji Magda Píchová, jsem za společnost Life Resonance. Já bych se chtěla vyjádřit k tomu, že v podstatě narůstá vlastně nedůvěra lidí k médiím a oficiálním sdělením. A mě třeba například si myslím, že to je jeden z důvodů, že opravdu se neprezentují názory z obou stran. Že vlastně se dovídáme jenom jeden názor, který teda máme brát jako za pravdivý.
A mě třeba i na této diskuzi zklamalo, že vlastně tu není žádný odborník, který by měl oponentní názor. Že bychom mohli si poslechnout i názor někoho, kdo třeba úplně s tímto názorem, který byl tady dneska prezentován, nesouhlasí. A já jenom jako bych se chtěla vyjádřit k tomu, že to, že spousta lidí má obavy ze zdravotních důsledků, nejsou jenom konspirační teorie. Já mám tady k dispozici, můžu citovat, není na to asi čas, ale je to soupis zasedání Evropské komise v lednu 2020, kde naprosto připouštějí a vyzývají k dalším výzkumům toho, že sítě 5G mohou a jsou pravděpodobně, byly označeny za pravděpodobný karcinogen a mohou mít další negativní důsledky na zdraví. Je tady toho asi 10 stránek. Takže to nejsou jenom konspirační teoretici a proto lidi přestávají oficiálním informacím a médiím věřit, protože v podstatě takovýhle informace se nevyskytly ani tady a ani na stránkách Ministerstva průmyslu a obchodu, ani nikde jinde. Je to oficiální dokument Evropské unie z ledna 2020, který naprosto potvrzuje, jmenuje se Účinky bezdrátové komunikace 5G na lidské zdraví. Tak to tu nemám. Když tak můžeme rovnou ověřit na internetu ten zdroj, aby... A potom teda ještě k tomu tady mám i číslo. Usnesení Rady Evropy 1815 poukazuje na možné zdravotní účinky elektromagnetických polí. Uvádí, že některé neionizační frekvence mají více či méně potenciálně škodlivé netermické biologické účinky na člověka, jiná zvířata a rostliny, i když jsou vystaveny hladinám, které jsou pod oficiálními prahovými hodnotami. Usnesení identifikuje mladé lidi a děti jako zvláště zranitelné skupiny a navrhuje, že v případě zanedbání včasných varování by mohly být extrémně vysoké lidské a ekonomické ztráty. Doporučuje přijetí opatření ke snížení expozice elektromagnetickými poli, zejména k ochraně dětí a mladých lidí. U nich se zdá, že jsou nejvíce ohroženi rozvojem nádoru hlavy. Znovu zvážit vědecký základ stávajících norem pro vystavení elektromagnetickým polem stanovený Mezinárodní komisí pro ochranu před neionizujícím zářením. Šíření informačních a osvětových doporučuje šíření informačních a osvětových kampaních o rizicích potenciálně škodlivých dlouhodobých biologických účinků na životní prostředí a lidské zdraví, zejména zaměřené na děti, mládež a lidi, mladé lidi v reprodukčním věku. Upřednostňují kabelové připojení, někteří odborníci doporučují kabelové připojení k internetu, které teda umožňuje dokonce i vyšší rychlosti než sítě 5G a nemají žádná zdravotní rizika. A jsou tady opravdu citované studie, jakoby vědecký, takže daleka nejde pouze o konspirační teorie. Rozumíme, my se pokusíme, jestli tomu dobře rozumím, ověřit teda ten zdroj, jestli to pochází ano. Tam. A tady dám mezi tím slovo panu Bečvářovi. Já jenom stručně, já ten dokument neznám, takže ale já jsem z toho dokumentu pochopil, že tam jde o potenciální vliv záření. 5G sítě jsou tam zmiňované, a to je to, co jsem říkal. 5G sítě nejsou milimetrové vlny. To je nový, jo, to, že 5G sítě můžou fungovat i na milimetrových vlnách, to znamená ty vyšší frekvence, to je jeden aspekt, ale v České republice tohle to zatím není a hlavně... Prosím? Teoreticky můžou, samozřejmě. Ale ČTU musí nejprve dát licenci. Kdy... No, ČTU, pokud to je regulátor. Mohla bych... Mikrofonem prostě. Ne, moment, to se to rozpadne. Moderátor teďka nejde. Jo, takže jenom za sebe... Ale tady se mluví o obecně elektromagnetickým zářením. Přesně a samozřejmě, tak. A samozřejmě o tom, že je to tady taky uvedeno, že 5G není jenom prostě lepší 4G, protože samozřejmě bude používat jiné technologie mimo. Bude místo, nebo kromě mikrovln, teda mikrovln, ano, bude používat i milimetrové vlny, které nejsou doposud ani v jedné
té síti nebo v té technologii bude vyžadovat, protože bude vyžadovat mnohem širší pokrytí anténami, protože vlastně dosáhne, uvádí se tady 10 až 15 metrů, čili na metr čtvereční bude potřeba 800 antén. Na metr čtvereční plochy bude potřeba 800 antén, aby bylo to pokrytí takové, aby se ty sítě daly využívat. To je to, co, o čem já jsem mluvil na začátku, já se mluvil, že vám skáču do řeči. A já, jak jsem mluvil, tak jsem přesně tohleto zmiňoval, že to je prostě nereálný. To operátoři nikdy, já si nedovedu představit, proč by tohleto operátoři dělali. Protože to prostě nezaplatí a nikdo, to bude tak extrémně drahý. Ale v Americe to dělá. Kde to je v Americe? Kde v Americe? V Americe a v Americe. Tam je celoplošný pokrytí? Konkrétní lokalita například Sacramento. Jako jeden příklad. To může být nějaký specifický oblast. Tak to se zastaví jedný vysílače, který tohle se dokážu vysílat. Proč? Můžeme nás tu diskuzi nějak kulturně? Bych poprosil, víme o vás, slibovali jsme vám slovo. No, nebo jestli může paní dát mikrofon tam dozadu, ať to není taková překřikovaná. Jo, to pak jako, no. No ne, tak. Potom tady. Kromě teda Komise EU, a to je to Evropská komise pro životní prostředí, která upozorňuje na použití pravidla při předběžné opatrnosti, protože se opravdu jedná o to, že můžou tyto technologie způsobovat škodlivé účinky nejenom teda na živé organismy, ale i na celé životní prostředí. A jinak další obavy se týkají vytvoření dostatečné poptávky po 5G, otázkách bezpečnosti a ochrany zdraví, bezpečnosti a životního prostředí. Tyto potřeby vyžadují širší podvědomí a souhlas veřejnosti, pokud jde o možné negativní dopady na zdraví v důsledku nemožnosti stále expozice občanů v prostředí 5G. Nedávná akademická literatura dokazuje, že nepřetržité bezdrátové záření má biologické účinky, zejména s ohledem na zvláštní vlastnosti 5G, to je přesně ono, kombinace milimetrových vln, vyšší frekvence, množství vyčílečů a množství připojení, které se odhaduje na 10 až 20 miliard. Různé studie naznačují, že 5G by ovlivnilo zdraví lidí, rostlin, zvířat, hmyzu a mikrobů, a protože 5G je netestovaná technologie, bylo by použití principu předběžné opatrnosti žádoucí. Všeobecná deklarace lidských práv OSN, Helsinské dohody a dalších mezinárodních smlouv uznávají, že informovaný souhlas před zásahy, které by mohly mít vliv na lidské zdraví, je základním lidským právem, které je při posuzování expozice dětí a mladých lidí ještě kontroverznější. Tak já jenom poprosím, jestli už se podařilo dohledat ten zdroj. Pro informaci, tady jsem našel dokument, ale on je starý. No. Tady se píše v dokumentu z roku 2016 Evropské unie, že 5G je potřebné a že to přinese 11 miliard a že prostě je potřeba vybavit venkovské oblasti vysokorychlostním a gigabajtovým připojením pro udržení síly ekonomiky a tak dále. Ten dokument, o kterém jste hovořila, vy jsem nenašel, ale já vám když tak potom pošlu odkaz. Pokud existuje, nevím kam. Tak se určitě najde. Dobře. A to tam samozřejmě uvádějí také, ano. Oni jako nejsou, to je právě to, že tam není jenom to jednostranný názor, že samozřejmě jakoby pro průmysl, ekonomiku a podobně, jako je to vyžadováno, ale vyžaduje to, podle tady tého dokumentu, to vyžaduje prostě to, aby byly dále zkoumané a byly vyloučeny nezávislými, neplacenými studiemi, ale nezávislými studiemi. Ano, to nevím, já prostě čerpám z toho dokumentu. Jo, rozumím, takže rozumím, ale jedná se o to, jestli ten text je opravdu převzat od té instituce, od které říká, určitě, že, já to, někam že pošlu, to je v zásadě potřeba jenom ověřit a pak bychom samozřejmě pravděpodobně i vy jste měla jakoby mnohem přesvědčivější argumenty vůči našim řečníkům. A viděl jsem, že na reakci chtěl pan Vodička, pan Grund také, tak pan Vodička. Jenom velmi krátce, myslím, že tady padla jedna podstatná věc. Žádná věc není jako jenom čistě bezpečná.
Prostě v tuhle tu chvíli to je prostě iluze. Každá věc, kterou používáme, má nějakým způsobem vliv na naše zdraví, na prostředí a jde jenom o tu únosnost nebo o tu únosnou míru toho rizika, jestli je tam stanoven nějaký limit nebo ne. Takže já to vnímám jako pozitivně, aby i na té evropské úrovni, slyšeli jsme příklady, já nevím, Belgie, ostatní členské státy se vydali nějakou cestou, ono velmi brzo na základě tohohle toho dojde k té odborné diskuzi, potkají se tam ty studie a ta míra rizika bude muset být nalezená. To znamená, řekněme, může ve finále dojít k tomu, stejně tak jako dneska platí požadavky na elektromagnetickou kompatibilitu, každý zařízení to musí splňovat, že dojde k omezení prostě těch výkonů u těch vysílačů nebo u dalších věcí, ale principiálně ten přístup je v pořádku. Nikdo vám nemůže prokázat, že to zařízení je pouze bezpečný. Je tam vliv, ale je otázka, jestli ta míra rizika pro to veřejné zdraví nebylo prozkoumáno, že toto jako je přiznáváno, tak mně přijde opravdu zvláštní, aby jsme my jako obyvatelé byli vystavováni něčemu, co vlastně nebylo označeno, jestli teda je to pro nás jakoby ještě to, tam, vy říkáte, únosný. Tam se obávám, to už není jenom ochrana spotřebitele a zdraví, to už je ochrana životního prostředí, ale v zásadě ta společnost se několik desetiletí ubírá těmi kroky, že nikdo neprotestoval, že se bude kouřit z komína. Každý byl rád, že měl doma teplou vodu. Jo? Tohle je debata, která není asi na tenhle ten panel. Dobře, a ještě jenom... Můžu z politického pohledu. Já bych to z politického pak samozřejmě budu rád za další. Já plně chápu, proč to Evropská unie napsala. Oni vám opravdu nemůžou napsat, cokoliv je bezpečný. Jo, je úplně jinak napsaný, než to, co vy říkáte. No, to, co jste četla, tak jako to, já to tak nějak jako chápu. Oni eliminují, řekněme, potenciální riziko z toho, že by byli obvinění, tak to udělají neutrálně a já to plně chápu, protože oni potřebuje se to dál zkoumat, stejně jako se musí zkoumat, já nevím, když půjdu tady na hlavní silnici v Praze a budu tam žít ve stanu, tak to taky moje plíce odnesou asi jinak, než když budu bydlet v Krkonoších. A je to o nějakým... Oni na základě studií, které už jsou, ano, a nejsou to žádní konspirační teoretici, ale jsou to prostě mezinárodní vědci z renovovaných univerzit světových, jako třeba Washington a podobně, který prostě dodali přehled stovek až tisíci studií, které prostě na ty rizika upozorňují. Čili to není žádný alibismus, ale je to opravdu na základě už studií, které byly. A o těchto studiích tady nezazněla ani slovo. Nebyl tady pozván ani jeden lékař, přestože se to prostě týká jakoby lidského zdraví. Tak jak potom máme věřit těch oficiálních zdrojů? Můžete mi odpovědět na tuhle otázku? Jestli můžu, já my jsme možná udělali v Jeseníku jako s některými z vás, kde ti lékaři byli, což ještě jednou, já si myslím, že to byl velmi dobrý nápad radnice v Jeseníku. Ta debata tam byla 3,5 hodinová, myslím si, že na některé z vašich, myslím, že jsme se tam viděli v Jeseníku, já nejsem si tím jistý, ale to je celkem není důležité. Já si myslím, že jakoby je relevantní, co říkáte. Na druhé straně, jakoby řekněme si, já jsem to schválně říkal v té své prezentaci a byl tam, schválně jsme dávali odkaz na ty dvě instituce. Jedna je ta, to, co říká pan Císař, složitý dlouhý název, který si nikdy nemůže zapamatovat, ta instituce pro neionizující záření. Druhá byla vědecká komise, Evropské komise. To, co říkáte, já tuším, o kterém dokumentu mluvíte, nějaké memorandum, které vydal nějaký výbor Evropského parlamentu, teď nevím přesně, ale určitě mi to pošlete, já se na to podívám, není problém. A jako já jsem to říkal na úvod, zaprvé já jsem říkal, že si nemyslím, že z hlediska záření v tuhle chvíli je jako jakýkoliv rozdíl proti 4G sítím. Dobře, ale můžeme zkoumat beamforming třeba, to je jako zajímavá prostor ke studiu, ale myslím si, že platí to, co říkal i tady pan docent Bečvář, ale dobře, klidně to zkoumeme dál. A pak, pokud někdo jako v těch studiích, a opravdu tam jsou odkazy na opravdu stovky a tisíce studií, které jakoby vyvracejí většinu toho, co vy říkáte, tak pokud tam někdo najde prostor pro to, že opravdu něco není jako prozkoumáno, já jako říkal jsem to v Jeseníku, tak se tomu věnujeme. Dobře, věnujeme se tomu, byl tam pan docent Hajdu, že jo, byl tam jeho dva kolegové z UPOLu a bavme se s nimi, jako já
já si myslím, že tak třeba klidně jako pánové poslanci a kolegové rádi třeba zorganizujeme další debatu. Já určitě oceňuji jejich aktivitu tady v tomhle a i my se v tom určitě chceme angažovat dál. Zvěme jako lékaře, já jsem pro, určitě. Myslím si, ale že ta debata většinou bude vypadat tak, asi vypadá v jeseníku. Ty názory se budou podobné a třeba ne. Pokud najdeme opravdu mezeru v tom, co bylo probádáno, nějaké studie, které se týkají 5G opravdu v něčem, já přesně nevím v čem, ale třeba to najdeme, já to nespochybnuji, že třeba teoreticky může takové být, tak se tomu věnujme. Já jenom říkám, teď v té fázi nejsme, debatu o 26 GHz tady jako prostě nemyslím si, že je relevantní v tuhle chvíli vést, ale do budoucna ano. Rozhodně nikdo v tuhle chvíli nenasazuje 26 GHz a nemusíme se toho obávat, dokud ČTU nevydá oprávnění. Myslím si, že pan radní Ebert se k tomu ještě hlásil a bavme se o tom. V každém případě já jsem přesvědčen, co říkali tedy kolegové, jako ty millimeter wave, ty vysokofrekvenční pásma, jako opravdu nejsou pro celoplošní nasazení. To jsou kampusové sítě pro průmyslové areály, případně pro další užití, kde svoje užití jistě najdou a průmysl po nich volá, notabene, bych rád zdůraznil. Ale není to, to nemyslím si, já opravdu, jako nevím, můžete si vymyslet, jako kým se zmanopovali, říkám, že nejsem, opravdu, ale prostě nedokážu si představit, že by operátoři stavěli každých několik desítek metrů prostě stanice pro jako celoplošný pokrytí, jo. Dobře. Takže teď se bavme se, jako já vám rozumím, jako určitě tu debatu neodmítáme, bavme se racionálně a bavme se o tom, co je tady a bavme se třeba i do budoucna. Když jste odborníci vlastně na 5G, tak předpokládám, že tenhle dokument asi, který teda v Evropské unii proběhl, byste měli znát. A přitom nám tady celou dobu tvrdíte, jak je to bezpečný a všichni, co tvrdí, že to má nějaký... pakliže teda znáte i jestli tento... Jestli mohu něčím přispět do diskuze vaší, ano, našli jsme tady vyjádření i představitelů Evropské unie, kde právě o technologii nebo o technologii 5G hovoří v tom smyslu, že to může znamenat velký pokrok s velkým potenciálem, ale pouze v případě, že své sítě náležitě zabezpečíme a tak dále. Takže určitě samozřejmě i na těch úrovních se to zdravotní riziko zkoumá, řeší. Ano, ale já se ptám, proč pak, že tohle to znáte, což předpokládám, že znáte jako odborníci na 5G, když já jsem laik a znám ho, tak proč nám tady celou dobu tvrdíte, že to, že se říká, že by mohly mít 5G sítě nějaké negativní zdravotní účinky, proč je to označováno za konspirační teorie a je to tady vysmíváno, když se to uvádí i v dokumentu Evropské unie? Jestli mohu jenom krátce zareagovat a pak vás poprosím, abyste i předala slovo někomu dalšímu. Určitě. Já nechám naše hosty, jenom pokud jsem správně poslouchal naše řečníky, tak tady bylo zdůrazněno, že vlastně dochází k nějakému postupnému zapojování určitých prvků té nové technologie, že v zásadě v tuhle chvíli nikde ani na světě není v plném proudu ta technologie v plném rozsahu, takže se vlastně hypoteticky hovoří o technologii, která třeba tady bude za 5, 7, 10 let a proto opravdu je na místě i jako mít určitou rezervovanost vůči tomu, co ta technologie za těch 5, 7, 10 let může být. Mohou přijít nějaké studie, ale v současnosti se bavíme, že to, co se testuje, to, jak se to zatím spouští, tak v zásadě se používá na stejných frekvencích, jak bylo používáno doposud. A v zásadě proto se jakoby z hlediska toho zdravotního nemůže nic činit. Pokud to tedy interpretuju správně, což jsem tak nějak nashromáždil z té debaty. Ne, to takhle, v zásadě to, co říkáte, je správně. Já bych reagoval na vás a trošku i tamhle na kolegy, co mluvili o Sacramentu a podobně. Ono to spolu hodně úzce souvisí. Já o Sacramentu nevím, vy jste říkali, že tam je nějaká ulice pokrytá, nevím, jestli jsou to milimetrové vlny nebo ne, ale... Jako já osobně, kdyby někdo tady v České republice z operátoru přišel, že bude celoplošně stavit základnový stanice pro milimetrové vlny po těch, řekněme, 100 metrech, tak bych se sám hodně hlasitě ptal, proč. Jo, protože mě to nedává smysl. To říkám na rovinu, že prostě to by mi nedávalo smysl po Praze na náměstí stavět s velkým vysílacím výkonem. To má smysl někde, kde opravdu se vyskytují lidi chvíli, kde prostě jsou koncentrace lidí, jo, to jo, ale celoplošně pokrývat republiku, to mi fakt nedává smysl. To je. Tak já vidím pána z ČTU, jestli teda tam... Jestli poprosíme, ať to je dialogem, tak ať ještě má je on šanci zareagovat a pak ještě se vrátíme. Já se omlouvám, že vám nepovrátím mikrofon. Já jsem chtěl zareagovat na tu otázku, kdo to bude kontrolovat. Jenom jsem možná pro vysvětlenou chtěl říct,
Pokud je o využívání kmitočtových pásem, tak rozhodně využívání kmitočtových pásem má na starosti Český telekomunikační úřad. A tady bych vás chtěl jenom ubezpečit, že podmínky pro využívání jednotlivých kmitočtových pásem, a tedy pásem pro sítě páté generace, jsou podmínky harmonizované napříč celou Evropskou unii. To znamená, je důležité jakoby taky zmínit to, že pokud tady existuje ten dokument, o kterém mluvíme, tak podle mě jakoby současně stejný orgán, Evropská unie, jak se harmonizuje využívání spektra a ty podmínky, za kterých vlastně potom v jednotlivých členských státech to spektrum je využíváno, samozřejmě nějakým způsobem musí i respektovat případné obavy. Jsou-li na této úrovni, nebo jistě respektují i ty obavy, na které jsou na této úrovni adresovány. To znamená podmínky, které my stanovujeme technickým předpisy pro využití konkrétních typů radiospektra, samozřejmě jsou podmínky harmonizované a bezpečné pro sítě a pro využití, včetně užívání občany této země. To jsem chtěl zdůraznit. Ano, tak... Dobře. Dobrý den, mé jméno je Radek Pech. Já se chci vyjádřit k několika věcím, možná to bude trošku na díl. Jedna věc je konspirační teorie a nálepka fake news. V naší společnosti si to vládnoucí garnitura a tak dál, tak si to prostě osvojila jako nálepku takový zkratky jednoduchosti, kdy polepíte jakoukoliv jiný názor označením fake news nebo konspirační teorií a nikdo není ochoten poslouchat, nikdo není ochoten vlastně pustit do diskuze někoho, kdo vlastně má opačný názor. A to je základní problém, proč máme 30% důvěru jakoby ve veřejnoprávní média a těžko budete ty lidi přesvědčovat o tom, aby vám ty věže nezapalovaly. A oni vám je zapalovat budou, pakliže k té diskuzi nenastane. To je první věc. Druhá věc. Bavíme se tady o zdravotních důsledcích dlouhodobého působení elektromagnetických vln. Kdo z vás je tady vlastně za ten obor jakoby doktorů nebo lékařů, těch vědců, který můžete na 100% říct, že to je bezpečný z pohledu 30-40 let? Kdo z vás zvednete ruku, že jste 100% jistý, že 30-40 let a budeme všichni v pohodě? Nikdo nemluví, já si vezmu slovo, já si myslím, že realisticky nemůžete v dnešní době, v dnešní společnosti nemůžete nikomu nic garantovat na 100%. Jediné, co můžete, je říct, co má jaká rizika, každá technologie nějaká rizika má a vedle toho máte nějakou empirickou zkušenost. A pan Vavruška, nebo nevím, jestli to říkal on, nebo někdo jiný, zaznělo tady, že za posledních 150 let od doby průmyslové revoluce se průměrná doba našeho života zvětšila skoro na dvojnásobek. To znamená, ano, můžeme říct, že parní vlak je nebezpečný, protože přejel spousta lidí, ale realita je, že díky tomu, že jsme začali průmyslovou revoluci a že dneska se průmyslová revoluce přesměrovala do technologií, díky těm technologiím a třeba nastupující telemedicíně, nebudeme žít 80 let, ale budeme žít 120 let, tak pokud to povede k prodlužování našeho života, tak si troufám tvrdit, že to je ta pozitivní stopa. Pokud by to vedlo ke zkracování našeho života, tak by stálo za to se nad tím zamyslet, ale zatím ta empirická zkušenost ukazuje, že ten život se prodlužuje a naopak státy a jejich představitelé s tím mají do velké míry ekonomické problémy, protože nevíme, jak vlastně máme živit ty důchodce. A to je bohužel důsledek toho, že se prodlužuje náš život. Já bych samozřejmě... Pardon, jenom můžu vás poprosit, já sám nemám rád, když se nálepkuje, často o tom mluvím, tak bych poprosil, aby to bylo i z druhé strany. Jo? Tady to je právě otevřený, kdyby to otevřený nebylo, aby to bylo za zavřenýma dveřma, tady jsou tři kamery, nahrává se to, nikomu nebere o slovo. Já bych vás jenom poprosil, že já na to čekám, na to vaše vyjádření, že jsem tam viděl nesouhlasný stanovisko, já pak musím utíct do ČNB, tak jestli byste to, co říkáte, že budete mít dlouhý, a já se na to počkám a pak bych se rozloučil, není to útěk, ale já bych to chtěl fakt slyšet, jestli byste to bez těch nálepek a bez těch všech omáček, tak jestli byste to řekl, protože já si to chci fakt jako opravdu poslechnout. Já jsem tady na začátku měl právě ty otázky od těch lidí, který mi posílali. To je všechno v pohodě, to není proti vám, ale určitě víme a všichni jsme tady seděli asi 3 hodiny, kolikrát tady spadlo slovo fake news a konspirační teorie
A musím říct, že prostě mě to uráží osobně, protože proč mě někdo nálepkuje fake news a konspirační teorie, vůbec nechápu. Ta věc, kterou vlastně je potřeba si uvědomit, Mezinárodní agentura pro rakovinu označila vlastně elektromagnetické záření jako karcinogen, má to skupinu 2B, a to je prostě holej fakt. Žádná pojišťovna tak vás nepojistí na to, na rizika spojený s používáním mobilním telefonem nebo jakýhokoliv bezdrátového příslušenství. To prostě pravda je. Druhá věc, která je v roce 1993 v Americe. Jako zase nejsem v tom odborník, jo, ale to vidím, přece pojišťovna lidi nepojišťuje na to, jestli telefonují nebo netelefonují. Pojišťovna lidi pojišťuje na to, že zemřou, a pokud já jsem pojištěný na to, že zemřu, tak pak za mě pojišťovna zaplatí moji hypotéku, a tak je přece ten princip nastavený. Tak si to nastudujte, protože tam jsou výluky právě na elektromagnetické záření, protože se očekává, že z toho budou spousta soudních sporů a tak dál. Ještě krátce. Proto to vlastně vůbec existuje, že to je klasifikovaný jako pravděpodobný možný karcinogen. Z toho důvodu to ty pojišťovně v těch výlukách mají. Chcete tedy říct, že v životní pojistce je výluka na pojištění, pokud člověk zemře ano, z důvodu... Ano, je to kategorie 2B, je to ve výluce. Perfektní, tak... No. To já vás poprosím, můžete mi to poslat, protože zrovna určitě já můžu. Na svém webu bankovním poplatku se věnuju pojistným výlukám, tak já bych tohle tu pojistnou výluku, jestli mi můžete poslat, děkuju. Pak tam mám druhou věc. V roce 1993, protože vždycky, aby jsme tomu rozuměli, jak musím jít trošku do historie, tak v roce 1993 v Americe tak zemřela jakoby první pacientka, nebo první vlastně... mobilním telefonem ozářená osoba, byla to Sarah Raymond, a její manžel de facto zažaloval mobilní operátory, zažaloval vlastně i toho prodejce toho mobilního telefonu. Můžu vás potěšit, samozřejmě nic nevysoudil, ale co se stalo v únoru 1993, tak Tim Wheeler, který byl vlastně stejně tak jako pan Grund předsedou společenství mobilních operátorů a tak dál, tak zaktivoval vlastně jakoby research, to znamená toho, jak elektromagnetické vlny působí vlastně na biologický organismus člověka a tak dál. Najeli na toho de facto doktora Karla, nebo George Karla, a doktor Karl George tak byl vlastně ten, který zakládal VTR, což byl Wireless Telco Research, to znamená světová nebo bezdrátová telekomunikační, jak se tomu řekne, výzkum. Do tohohle toho výzkumu nalili 28 milionů dolarů a po 28 milionových dolarech, a musím říct, že teda doktor George Carlo neměl úplně zrovna nejlepší nálepku takového toho vědce, který jako je, jak se říká, pozitivně nakloněný tomu lidskému zdraví, zastupoval takové firmy jako tabákový průmysl a dioxiny, tak po vlastně tomhletom výzkumu tak jim oznámil, že opravdu to má negativní účinky na lidi. V té funkci skončil, zapálili mu barák. Od té doby vlastně můžete si najít na YouTube George Carlo jakýkoliv video, kde vlastně popisuje účinky vlastně elektromagnetického záření dlouhodobého. Existují lidi, který, zvlášť třeba řidiči kamionu, který prostě tráví na cestách s telefonem spoustu času, a samozřejmě díky paušálům tak vole jakoby o 106 a tak dál, a skončili s nádorama na mozku a tak. Jsou to věci, které jsou tady mezi náma a jsou zcela jasný. Proto se ptám, jaký vlastně existuje z dlouhodobého hlediska vlastně vaše analýza nebo nějaký váš jako studie toho, jak je to vlastně nebezpečný nebo není nebezpečný. Protože mně to samozřejmě připadá nebezpečný, stejně tak, jako to připadá všem ostatním. Jo.
Tak hodně toho zaznělo, teďka dáme prostor. Já dám prostor kolegům odborníkům a neodpustím si jízlivou poznámku. Vy říkáte tak, jak to připadá všem ostatním. Já bych poprosil všechny tady v sále, ať se přihlásí ti, kterým přijde, že mobilní sítě jsou nebezpečné našemu zdraví, jak zvednou ruku. Tak a teďka poprosím, ať zvednou ruku ti, kteří si myslí, že to je v pohodě. Jednoznačně. Tak, mini průzkum máme za sebou a tak můžeme pokračovat v odpovědi na vaši otázku. Já možná jenom tu poznámku k tomu zaměření na ty fake news. Já to chápu tak, jakože to jsou ty věty, že nějaký virus se šíří prostřednictvím nějaký sítě, nebo úplně, pokud jsou k tomu ty lékařské zprávy, ty vědecké studie, mělo by to nahrávat přijetí toho standardu. Prostě je tady nějaký standard a pojďme se bavit o tom, jestli prostě je tam nějaké zvýšené riziko, respektive, že ten standard nesplňuje to a to, a jestli je tam opravdu nějaké rozumné nebo racionální očekávání zatím. Jenomže problém pro mě je, že... Pardon, pan náměstek. Já jenom rychle doplním. Já tak jako nemyslím si, že úplně jako tak jako určitě, my jsme se bavili tady s panem poslancem, určitě třeba i s panem poslancem Nacherem, jako rád to probudu, jako že bychom udělali další debatu, kdyby jsme ty doktory pozvali. Asi nám problém. Ona byla velice zajímavá. Já jsem, že jako mnozí z vás byli v tom Jeseníku, tak určitě víte, jak ta debata vypadala. Samozřejmě byla tam i zmínka o té karcinogenosti elektromagnetického záření. Myslím si, že to tam bylo jako poměrně jako jasně řečeno, jaká úroveň to je. A jako je potřeba se taky vždycky dívat na ty limity. To, co tam prezentoval pan, tuším, docent doktor Mistrík, tak vždycky bylo potřeba se dívat na to, pod jakými limity byly ty experimenty dělány. Ale tu debatu si klidně rádi zopakujeme. Budeme za to, budeme rádi, když se zase zúčastníte a budeme diskutovat veškeré podněty. Já bych jenom rád, jsme zase z druhé strany vzali potaz to, co jakoby se najde na těch dvou odkazech, které jsem teda záměrně měl ve své prezentaci, a rádi vezmeme potaz to, co vy říkáte, a zkusme si vytřídit teda z té debaty prostě to, co je jakoby jednoznačný fake news, kde jako řekněme si, že jsou určitě. Pak věci, které jsou na hraně, které se dají nějakým způsobem třeba ověřit nějakým výzkumem, a které zatím, ale které nebyly jednoznačně potvrzeny několikrát potvrzeným výzkumem, třeba který najdete tady. Jo. To bych taky doporučil, ať se na to díváme teda jakoby z obou stran. Jo, a bavme se o tom, vezmeme to třeba na další debatu. Já si myslím, že i za nás to není o tom, že bychom chtěli jako tady jednostranně tlačit něco do médií, ale protože jsme opravdu těch dokumentů četli hodně, já jsem jako studoval, co je třeba na těch odkazech, na dalších odkazech. Já se jako nebojím přihlásit tady na tu otázku, která byla jako anketová, ale že se prostě toho, jakým způsobem probíhá rozvoj mobilních sítí v České republice, tak myslím si, že se toho ze zdravotního hlediska nemusíme bát. Jo, jako mě nemusíte věřit, protože to mám na starosti, ale pojďme se o tom teda bavit. Jo, uděláme další debatu, ale jako jenom si vytřídíme jako věci, které jsou už buď jako jednoznačná fake news, nebo jsou prostě prověřený. Výzkum elektronického záření, jenom zase to zaznělo v tom Jeseníku poměrně detailně, nezačal prostě před 10 lety, ten začal dávno před druhou světovou válkou a v různých úrovních, a jenom ať se nevracíme k něčemu, co už někde je, a podívejme se na to i z tohle pohledu. Ale tu debatu udělejme, já myslím, že my si nebráníme, myslím si, že Jeseník ukázal, že se o tom dá bavit z toho lékařského hlediska. Můžu se zeptat, co říkáte vlastně nový 98-stránkový analýze na společnost ICNIRP, kde je vlastně prokazovaný střet zájmu? Dělali dva poslanci vlastně Evropského parlamentu za zelený. Tak zase já bych rád řekl, že tak ICNIRP, myslím si, jakoby, já se těžko se mi k tomu vyjadřuje, ale myslím si, že ICNIRP jakoby je poměrně jako respektování hodná instituce a není jediná. No a myslím si, že těch institucí, které jsou věnují v Evropě i jinde po světě, je poměrně hodně i z toho lékařského hlediska. Myslím si, že když si srovnáte to, co je třeba jako na odkazech ICNIRP a
toho vědeckého výboru Evropské komise, tak zjistíte, že ty závěry jsou velice podobné. Ale znovu říkám, pakliže existuje podezření, že někde něco není probádáno dostatečně nebo dostatečně nezávisle, tak se tomu věnujeme. Jenom bych rád, aby mi to teda někdo vydefinoval a aby si nejdřív přečetl tady třeba tohle a ukázal nám, kde teda má ty pochyby a povolili jsme se nejdřív o tom, jestli ty pochyby už třeba někde nejsou vybráceny. Jo? Nějak jako racionálně, že bychom k tomu přistoupili. Já jestli k tomu můžu ještě doplnit Martin Novotný, Life Resonance. Co se týká ICNERPu, minulý rok došlo k výměně ve vedení. ICNERP vede člověk, který přes 20 let dělal konzultanta pro telekomunikační průmysl, mimo jiný Optus a další operátory. A hlavní problém u ICNERPu je asi ten, že odmítá jakýkoliv netermický efekty na biologický úrovni. To je hlavní problém. Byl dokonce i osobně, bylo na tu centrálu v Německu, byl donesený nějaký 700 stránkový materiál podaný na podatelně s razítkem. Druhý den přišla informace o tom, že se tím nebudou zajímat. To znamená, veškeré metaanalýzy, které jsou prováděny ICNERPem, jsou jenom na termický efekt. A tam já vidím zásadní problém. Bavme se o tom, já nevím, jestli nás už odsaď nevyhodí, ale jako určitě... Pomalu, že budeme muset končit. Když se podíváte na vědecký výbor Evropské komise, pokud máte tendenci ICNERPu nevěřit, tak najdete studie jako zaměřené i na ty netermické efekty. Jo? Určitě já myslím si, že ty záběry jsou do značné míry prokazatelné. Ale jako dobře, klidně o tom diskutujeme, jenom opravdu se podívejme na to, co bylo probádáno v té oblasti elektromagnetického záření za posledních 100 let. Řekněme si, co třeba to 5G, jakože teď já vím, že operátoři mi třeba nebudou rádi, že to velké 5G tady ještě pořád nemáme. A je to testování v těch 5 městech, jakoby není o tom velkém 5G, a že to je vlastně jako prostě upgradeované 4G, že jo, vlastně nějaký jakoby standard, který ale jako nemění nic zásadního na tom záření, ale takže jinými slovy, pokud teď něco objevujeme, tak už jsme to měli říkat při tom 4G, ale bavme se o tom. Já jsem pro, budeme další diskuzi a jenom bych rád, abychom se bavili racionálně a jakoby jak vy nás vyzýváte, ať se podíváme tady na tyhle věci, jakože mnohé jsme viděli, a tak se podíváme tady na tohle a najdeme to místo, které jakoby je teda otazník. Patrik Nacher, musím odejít, já jsem počítal, že to skončí do 12:30, ale je to prostě to, co vy říkáte, tak je výzva k tomu, aby potom v té panelové diskusi seděl někdo s tím opačným názorem, tak, aby to prostě zaznělo od začátku, protože ono se pak jakoby rozporodí na konci té debaty, celá řada lidí už tady odsud odešla, nemůžou třeba reagovat a tak dále. To znamená, já za sebe předpokládám, že i Martin a Robert Králíček taky kývají, že to uděláme, pojďme to udělat potom v poslanecké sněmovně, ve Státních aktech, tak, aby jsme se tam vešli a pojďme v tom pokračovat s tím, že prostě by ty názory, to, o čem se bavíme, a pojďme to oddělit, jak řekl pan náměstek, ty fake news a fakt tady neřešme jako úplný hlouposti typu s koronavirem a tyhle ty blbosti, které to potom degradují úplně někam jinam, ale pojďme to řešit úplně od začátku v té panelové rozpravě, nikoliv potom v té diskusi, když už se potom na to nedá reagovat, už tam sedíme 3 hodiny, už je tam nějaká únava a já předpokládám, nevím, jak to tady kolegové mají zařízený, že nás odsud vyhodí, jako nás tenkrát vyhodili před 14 dny s tím konopím, kde už tady normálně před náma, my jsme ještě mluvili a oni už tady začali jinak seřazovat tady ty židličky. Já za sebe se musím omluvit, já skutečně musím odejít, zase někam přijdu pozdě, takže já se s váma budu těšit, protože to beru jako závazek, že se na tohle téma znovu potkáme a znovu to probereme, ať už pingpongový míček, nebo to, co... Pane poslanče, prosím vás, jenom jeden rychlej dotaz. Na koho máme poslat tu nominaci za stranu oponentů? Na nás dva. Dobře, děkuju. Tak jak to chodilo teďka, všem jsem odsoudil. Tak z organizačních hlediska my jsme měli už kolem 1 hodiny končit. Přetahujeme tedy výrazně. Zatím ještě židličky nepřerovnávají, takže nemuseli jsme to předčasně ukončovat, ale i s ohledem na to, že pravděpodobně všichni budete mít hlad, tak vás propustíme a i naše řečníky na oběd. Samozřejmě, kdo ještě bude moci tady chtít zůstat a diskutovat, tak do té doby, dokud tady začnou přerovnávat je židličky, tak ještě samozřejmě zůstat můžete. Já vám děkuji za dnešní účast a budu se těšit na nějakém dalším setkání. Nasledanou.